Hele, já jsem normální člověk. Potřebuji vaše peníze. Pomůžete mi? Nebo jsem nula? Jirko! Viděl jsi to? Myslíš, že někdo na tomhle světě víc než ty? Pěj se na Jirkose, za chvíli na něj přijdou Benga. Už mu píšou lidi, zamkni se. Zamkni? To je průměrný jako Jirko Stream, jakmile mu lidi raději, aby se zamknul v hotelovém pokoji, tak už víš, že action is coming. Kde žijem? To živní dovolen. Je, Johnny Salieri, vítám. Kde žijem? Teď přijde nějaká myšlenka dobrá. V 70. letách, nebo nevím, ty vole. V letách, no. Se báli, vole, lidí. Počkej, Pardubice, shake ready na malova. Jaký malování? Já bych se bál z vlastní zem do piče. Já bych se bál být jako na hotelu s Jirkosem, to je pravda. Ale jedině, že bych šel do pokoje po něm. Vedle by mi nevadilo asi. Nebudu se bát. UA si měl říct, ať mluví česky a jde zpět bojovat za svoji zemi. Kámo, prostě. Řekni mu to česky, on to pochopí. Ty jsi magor. Já jsem Mike Tyson, chápeš? Že bude jenom live stream z toho, jak půjde proti Jake Paulovi. Fakt, jo. Nechtějí se mnou prát. Nechtějí. Na prdel pozná středověk. Dobrý večer, potřebuji poskytnout požehnání. V pondělí mi začínají advokátní zkoušky, tak poprosím o požehnání. V tuhle chvíli relaxuji u streamu. Pogoblic, děkuji ti, pane Pogoblic. Za 2 kilča, děkuji ti moc. Advokátní zkoušky, takže budeš dělat advokátní zkoušky jak Marshall, jak jsem poznal šimatu. I tak, borci, to je divný strašně, chápeš? Jak můžu vyhodit tvýho kamaráda? Já nemám ty klíče, ani kde mám ty klíče? Já nepůjdu spát, dokud nemám klíče na spaní. Nepůjdu spát. Ne, nepůjdu spát. Dokud nemám klíče, tak spát nepůjdu. Zajímavé je, že vždy lidi, co sledují tvůj stream a jsou vždy tam, kde jsi ty, asi trošku práskačí. Kámo, tenhle týpek má vyloženě úplně nejvíc spásný idej. What? Já když IRL streamu, v jakém hotelu jsem, tak ty lidi tam můžu zavolat. What? Čo, tenhle týpek vyloženě, ty vole, tenhle ten týpek je jak Trump, když říká, že kdyby byl prezident, tak do 2 dnů skončí válka. Ty jsi ho neslyšel, toho týpka, v tom hlase? Klíče na spaní jsem ještě neměl. Ne, asi. Jestli nepřestanete okamžitě vysílat a dělat... Počkej, on mi teď vyhrožuje. Aha. On mi vyhrožuje. On mi vyhrožuje. A je to tady beef prostě s majitelem. No majitel už totiž viděl vymalování předchozích 2 hotelových pokojů. Teď mi napsal SMS-ku, jestli nepřestanu okamžitě vysílat. On mi vyhrožuje. Zavolejte policajty. On mi vyhrožuje. Vyhrožuje mi. Real. Mám to tam. Jestli nepřestanete okamžitě vysílat a dělat tyhle věci, tak tu volám policii. Opravdu zavolám policii. Co dělám špatného? Zavolejte tu policii, co dělám tady? Kámo, my budeme mít stejně jako toho streamera amerického, toho kotkaře, svatnuli prostě, potom tam spamoval slova na N v hotelovém pokoji, tak my budeme mít teďko českou verzi tohohle. Ty tady máš se mnou problém, ne já s tebou. Ty tady máš nějaký skurvený obrazy, aby si mě mohl podívat se, jak vypadá nahatej. Ne já s tebou. To ty máš se mnou problém. Co? Typo, tady už začíná zajímavá paranoa. No, mi tady vyhrožuje reálně, chápeš? Po zprávách, jestli nepřestanete okamžitě vysílat, to co mi vyhrožuješ, ty mi vyhrožuješ, a hned to screenu. No tak pojď. Takový primitivní, já to jebu. Jestli já nepřestanu streamovat, Hail to the king, baby. Tak radši budu venku. Že já, jestli nepřestanu streamovat, to si dovoluješ hodně. Ty zmrdí, vole. Tady máš, ty. Jdu. Třeba myslel jenom to, abys nechcal zvokrát. A zároveň nejhorší typ požralých lidí. Horší by bylo už jenom, kdyby měl auto. To je jenom moje tragédie, ty. Co si počnem teď? Hej, chvej se, ale Sture, ty vole, ty nevíš, co já čtu, já to tady vidím, chápeš? Já to vidím, co vy nevidíte ve zprávách a já si to nenechám líbit, fakt ne, kámo. Boris mi napsal, já ti to přísahám Bohu, on to smazal a napsal mi, že si to nenechá líbit. On sleduje můj stream, ten borec, co mi pronajímá ten pokoj, chápeš? Máš screen? Kámo, tyba, tohle je crazy, ne? Jirko, dej jméno hotelu, nasázíme mu recenze. Potom, co se mu dám, prostě vychčije z okna, ty vole, a už minimálně 2 hotely, jeden ze chcel. Chápeš, ne? Že jakoby, tohle je vždycky pro mě mnohem děsivější. U všech klešů, u všech, ty vole, vždycky je mnohem děsivější. To, že on je ožralej retard, to je jako jedna, to je v pohodě. Jako, dobrý, těch je, ty vole, těch běhá po světě miliony. Ale že fakt máš jako lidi, kteří za to platí, kteří to podporují a pojďme, ty vole, to jako nějak pohrotit. Tak ti to řeknu. Recenze, vychcel jsem se z okna, majitelně poprosil, ať to nedělám. 0 hvězdiček. Kámo, to by jebe. A nejvtipnější je, že někdo, kdo reálně vidí, že jako nechápe nic, žádný jako sociální normy, žádný pravidla slušného chování, nic takového. Ten dostane ban na 3 dny, potom se celý a potom to dobrovolně udělá znova a znova a znova a vidíš nulovou sebereflexi, absolutně nulový poučení z čehokoliv. 3 dny, pohoda, vole, prostě chill, vole, a co jako, vole, hlavně ať si může streamovat, by byl nebezpečný, jinak ty, vole, pro společnost, ne? Melichard dostane 14, ty vole, dní, chápeš, ne? Zapí... Absolutně crazy. Já totiž mám potřebu na zuby. Oh. Trpím totiž na to. Ta prdel pozná středově. Red Hat Gameplay. Dobrý, borci. Jméno hotelu? Nebudu říkat to hotel jméno. To se nedělá. Zkrátka řekněme, že... Asi dáš. A byl vlastně ten pokoj, tady budu znečištit, protože já vlastně by to může být úplně... No, asi tak. Bévko, opravdu nedělám finty. Hele, já jsem normální člověk. Znáš mě, jsem 3 roky, znáš mě. Vylezu ti na sněžku, vyspím se jako normální člověk, ale tohle to, co oni se o mě myslejí, že jsem nějaký mimozemšťan, nebo já nevím. To už je špatný. Co myslejí, ale já jim to tady nechám takhle, víš co. Je to jejich věc. Já jsem normální člověk, jestli ze mě dělá nějakého špatného člověka, ať už... Špatného člověka ne, spíš zákazníka. Já jsem normální člověk. Asi tak. Mně přijde ale, že má nějakou jako fobii z těch hotelových záchodů. Málem jste mi ukradli můj shaker. Protože on udělá všechno, aby nemusel chcát na záchodě. On udělá cokoliv, aby nemusel prostě si sednout na ten záchod. Byla mě to nějaká fobie. Třeba z bakterií nebo něco takového, víš? To je nějaký mentální blok. Málem přišli o bohatství. Přijete toaletní příšera. Proti bohatství. A tady v životě nenechám. I to droží, nemáš peníze, kam jdeš, Jiříku? Já už nemám peníze, já mám peníze vždycky, když chci. Nemám peníze? Mám peníze. A když nemám, tak budu mít. A když nemám, tak začnu brečet. Chytneme vlak. On je self-aware. Nemám peníze, borci. Potřebuji vaše peníze. Pomůžete mi? Nebo jsem nula? Jsem nula, ale pomůžete mi, nebo jsem nula? Kamo, ale nula. To je tak self-aware. Oni mi pomůžou, věř tomu. Tady ty lidi mi pomůžou. Podívej se, Ondra už mi posílá. Pomůžeme, vidíš? Co ti jebe, kamo? Stačí mi kilo. Na vlak. A jitel ti půjčí, no jistě. Jako, stačí si říct, se dostaneš, no. Jako takhle, tyhle je reálně jako upřímný, co říká, ano, když jako ty vole máš takovouhle fanouškovskou základnu, můj tě nenechají, jako finančně tě nenechají, by přišli o content, že jo. Mě nejde o to vyspat se někdy. To jako ty vole, nad tím si můžeš stekat, ale pravda je taková, že tady by to fungovalo stejně, že jo? To já řeknu, to mě nejde. Někdo na YouTube provařil, kde bydlíš, Vojtas, pro mě novinka, pro někoho ne. No, to být real. To nechápu. Jestli mám všechno v pořádku, víš? Já si ty syrečky vezmu, protože to je strašná chalpa, kámo. Vezmu si je, protože to je strašná chalpa. Vyber si real. Takhle ti to řeknu. Takhle nechám vás svůj hotel tady, protože jsem spokojený. A mne je z něho zle. Jdeme, než vyrazí policie České republiky. No můžeme. Takhle jsme spokojený, takhle dorážím. A asi tak, ne? Ano, otočí to. Otočí si to. Rusy, jsem nespokojený. Jsem nespokojený kvůli tomu, protože jsou na mě zlí, jsou agresivní a bojím se jich. Mám z nich panickou hrůzu. Z těch zaměstnavatelů. Mám z nich hrůzu panickou. Jsou zlí na mě. A ta flaška u toho. Jak kurva agresivní, ty vole, on tady, ty vole, jede prackama, jak ty ono má, tady jde do MMA. Posránek. Jo? Nejhorší je na tom, že tohle je doslova nejčistší pokoj, který za poslední dobu opustil. Prostě. Hele, každý člověk má svoji vlastní laťku. Někdo, ty vole, má laťku v podobě, ty ve zakládání biznisu, rodin a firem. Někdo, ty vole, má laťku v tom, že se zvládne vysrat do hajzlu. A sám si ještě utřít prdel. Hele, prostě... Shaker. Ta prdel pozná středověk. Ahoj Vojto, sleduju tě léta, ale většinou jen ze záznamu. Děkuju, pane Kikes, děkuju. To budou balíček dneska není, šéfe, hele. Dneska byl Fortnite turnaj, takže dneska ho tady nemám, hele. Já je čekám ještě, až je budeme mít ready na vyfocení a tohle, ať máme pořádný promo, takže je nedávám úplně každý den a dneska jsem čekal, že primárně budeme komentovat Fonko, což už máme za sebou, takže, ale děkuji ti za 200, děkuji. Štěpíno, dík za 3, Gáždo, dík za 200. Jo. Já bych založil web neubytuj.cz, kde si budou majitele sdílet lidi, kteří nechceš ubytovat. To už je na Adélu. Víš, to musíš mít intoleranci. Já ji nemám. Můj 3letý synovec se teď učí chodit na nočník. Skvělý čet. A teď byl zaseklý, že to chvilku vypadalo, že nad tím buď přemýšlí, což by bylo pro něj zvláštní, anebo spíš jenom chci do kalho. No, rozhodně chci jít pryč. Outlast! Ale okej, dobrý, je tam jeden funny chatter. Otočil kameru na temno a hnedka někdo napsal Outlast. Je to dobrý, boys, jako jsou tam funny chatteři. Ne, necítím. Cítím se tady útěsňován. Utěsňován, ty vole, ty jediný, co potřebuješ, když dorazíš na hotelový pokoj, utěsnit prdel a močovou trubici. Bojíš se tmy? No jistě, že. To je Outlast Piss Blower, ok, chat, prosím. Jdu jenom, protože tady je světlo. Co tady ještě chceme? Ještě tady nic není už. On má normálně nějaký OCD, ne? On už je po čtvrtý zpátky v tom hotelovém pokoji. Mně přijde, kdyby byl stripovaný, že chodíš furt zpátky, ty vole. Ty jsi tam něco zapomněl, zapomněl jsi vždycky, co jsi chtěl. Jenomže já mám jít, já můžu jít jinam. Vy si vysmějete furt. On lupuje, jak ty ve vlaku. Homeless, jakomu Bruslíkovi. Ty vole, Bruslík, přesně laťka, prostě next level. Já mám kam jít. Jsem furt se takovým Bruslíkovým. On se vrací do stejného pokoje, protože doufá, že už se respawnul loot. Já už fakt čekám, že se tam vysír. Ty jsi kokot. Já nechám na sebe, aby na mě majitel řval. Takhle to nefunguje. Ordelina, dík za 2 kill, čau. Tak to nefunguje. Zavolej na něj policii. Tě Vojtěch? Děkuju. Nefunguje to tak, aby na tebe majitel řval. Přes hlasovky nebo přes zprávy, tak to nefunguje, věř mi. Můžeš být v Německu, můžeš být ve Finsku, nefunguje to tak, aby na tebe majitel řval. Vůbec si to nemůže dovolit, vůbec. To tvé prachy. Očividně to funguje, když odcházíš, ne? On musí přijmout to, že máš nějaký delayed. A Grelus je ten postižený, nebo to je Checkloud? Já si je pletu. Napsal týpek, co má top biting na Jirkosově kanále. Právě sleduje frajera, který zapojuje všechnu mozkovou kapacitu, aby složil jednu jedinou větu. To je pravda, děkuju. No. Jiří, máš pravdu. Ne, nemám. Jsem skurvanej Čech, ale řeknu ti. No prostě líkne jméno toho hotelu. Neboj se, a pak se diví, že lidi mu jsou schopní volat, ty vole, jdem do toho hotelu. Cizinec. Neboj se, opravdu ne. Neboj se. Chápeš? On je totální kokot. On reálně po každý líkne, kde do píči je, kde bydlí, ty vole, kde přespává. A pak se diví, že lidi na streamu jsou schopní zavolat na ten hotel, hele, ty vole, ubytováváte tady tohodle a poslat ty klipy a videa. Já jsem teď opustil hotel za 100 euro, ale aspoň se si tím volají. No. Cítím se volnej, ale v životě mi nebude nikdo říkat, koho si mám brát na hotel, nebo ne, nějaký skurvisyn. To ne. Víš, to mě trošku naštvalo. Ačkoliv chápu, že bereš prostě, že máš kamarády a tak a nemůžeš je brát na hotel, ale prostě jakoby, hele, já to chápu, Denisi, Filipe, ale jako... Dneska si to přijal, fanoušek za tebou přišel, chtěl díkou pivoty, opořeš do prdele, jel takovou dálkou za tebou. Ty vole, ty lidi prostě, nevím, ty vole, ty lidi mají reality checky, fakt jako v real timeu. Já kdybych měl hotel, přijedu, tak já to beru jinak. Na meet and greet za Jirko si tak. Zjistím, že je píčus nejenom na kameře, ale i rolo. No. A co máš v plánu? Jedeš domů nebo na hotel? Nebo Vojta si tě vezme, ať nemusíš nic platit dalšího? Káso, víš jak, Karle? Kájo. Já tě chápu. Proč má čekat tolik lidí v tuhle dobu, protože jsou volby, ne? V celom širokom politickom spektre. Úprimne vám poviem, že každý deň, doteraz a teraz ešte viac, si kladiem otázku, kde môžem urobiť viac. A ja ti řeknu jednu věc. Já jsem strašně šťastný člověk, když jsem volnej, kámo, a víš proč? Ožralej chtěl říct, ožralej, ale close. Já jsem strašně šťastný, že jsem volnej, nevím proč. Nevím. Cítím se strašně volnej, nevím. Nevím, asi... Víš, když někoho zavřeš do klece, tak je to divný, ale když jsi volnej a můžeš chodit, utíkat pod... Můžeš jít. Můžeš jít. A kráčet. Kudy chceš. Strašně takový dobrý pocit mám normálně. Ty byla takový stej, jsem měl být, když mi bylo 15 a když jsem se požral. Asi mám z toho strašně dobrý pocit, že mi soud uložil, že můžu jakoby si to odpracovat zahradnictví vůči no, vůči hodeninskému parku. Ale mám strašně moc radost, víš? Prostě. Já mám z toho strašnou radost, kámo. Jako to já souhlasím, já bych měl taky radost, kdyby ty moje zadaňový vojeby a nepřiznání sexoce a zdravce po 2 letech dostal jenom práce, ty vole, hezky venku místo toho, abych si šel sednout. A jdeš, no a co? Jdeš prostě pod lažbách, chápeš? Máš z toho strašnou radost, kámo. A jdeš, a když se řešíš. Jenomže ty něco musíš řešit, protože by si byl naštvaný. Ale proč? Proč by si byl naštvaný, kámo? Však buď v pohodě. Buď rád, že jdeš. Ten je lepší, ne? Prostě jenom dej. Já z toho mám strašnou rozborci, fakt, že jo? Jaký motivátor? Ne, já to nedělám spát, borci, ale fakt mám radost, borci, nevím proč. Nějakým způsobem radost, nevím. Mám radost prostě. Nevím. Asi... nevím, mám radost prostě. Víš? Protože... Já jsem šel na ty prospěšky, víš, a Boris mi říkal prostě, že jako starší chlap a říkal, že no si to odmakáš a budeš mít pohodu, víš co. Hlavně choď prostě, choď, ser na ty lidi, co ti říkají, to kašleš. Choď, odmakej si to. Buď rád, že máš nějakou práci, aspoň si to odmakáš. Vyser se nějaký píčoviny a tak. Tohle je prostě takový rant, ty vole. Marku Snowbolta. Numismatiku díky za 10. Good job, hotel už nemá 4,1, ale 3,9 smiley face, protože majitel arrogantní kk, protože je jedno slovo, tam nemusí být mezera. A tady lec, ta mezera před tou čárkou nemusí být. Hotel to tuplem není barák od komunistů. Vlastně tam ta čárka vůbec nemá být, ale to je jedno. Ale mám svůj klid, borci, mám svůj klid, můžu si dělat, co chci. Můžu. Já můžu. Já nemám zakázáno. Já můžu, akorát zítra se musím dostavit 8.4. na pracák. Já nemám zakázáno. 200! Jakoby bro, já jsem free, jenom musím 8.4. na pracák, ty vole. No a vlastně jakoby já nemám ani jakoby vůbec jakoby nějaký insolvenci nebo tak, takže jakoby kdyby někdo nahlásil nebo insolvence, tak. Já nemám vůbec insolvenci, já jsem člověk, co platí daně, takže jakoby jediný, no už to nahlásit je Brunsla. No. Už, jako, Jirko, zase takže jako, tak, jo, teď jsi jako mezi velkýma klukama, to chápu, ale taky to trvalo dlouhou dobu. Já si to platím, víš, stát tam mě nemůže. Takže vlastně na mě nemůžete ani vy. To ještě abych na vás využil nějakou. Kama, já se cítím zneužitej a toto je přes kameru. Já se reálně cítím, jako ale... že ty vole, můj osobní prostor byl narušený a toto je skrz kameru. Já nerad provokuju. Nerad provokuju. I když vlka z Wall Street mám rád. Teď jsem koukal ten film Vlk z Wall Street, jak hrál DiCaprio. Ale ne. A jo, to jsem viděl, mám rád ten film. Zda co máš ty prospěšný práce, klules. Ano. Já si platím daně. No už to no. Platím, povinně. Přesně, musím. Už teď to tam padlo to slovo. Jinak by to nešlo, borci. Musím. Je to zákonnost daného člověka, když nedaníš, tak jdeš sedět. Správně. To je realita. Oh, to jsem si už uvědomil a... Na to, že si naprostej lobotom máš Imho, jeden z nejlepších kontentů no. Na CZSK Twitchi. Čet, všichni recenze Hotel Mrázek. Tož můžete hodnotit Hotel Mrázek, ale nehodnotíte ho negativně. Oh. Protože zase borci nemůžete hodnotit hotel podle toho, protože mě jakoby nenechají ubytovat, chápeš? To se nedělá. To nemůžeš. To se nedělá. To má jako pravdu, tohle je aspoň slušný, mohl to říct to jako třeba nedělá, trošičku dřív, ale... Hele... Pozdě, no ale můžeš, ale to se nedělá. Nedělá se to, za chvilku budu s toho mít problém já. Co kurva znamená skoč no, na diskotéku, házet hotel, Bůh tam droždí jasně, do pití. No, a co mě bude čekat, nějaký to tam budou kurva brázové, je za lidi, co platí za tenhle content. Boxerky a co? Vyhodí mě, no a co mám dělat, jako bohužel borci, ale měli si to rozmyslet dřív do píče, tak ho buď mají hotel, nebo ho nemají. To funguje v našem biznise, chápeš? To sorry, ale... Jako... On má drží, že dělal shake jako challenge, ale hotel jako... nějak nerozbil. Nebo nějak nezničil, nebo že bych jim ho nějak znečištil, dejme tomu. Ne, asi to byly ty předchozí. No, to už víme, jak to vypadá. No. Číňany, vole. On chtěl dělat ten stejný shake, ze kterého si minule posral záda. A však co jde, tak jako pokud jim to vadí, dobré, šangu čangčing. A můžeme to ukončit? Čang, what the fuck? No, teď mi spadla cíga kvůli čančung. A můžeme to jít do prdele, ale musíme vůbec být na tom hotelu, že jo? No vy, čekám tě na nádru s teleskopem. Tak to jo. To jsem hodně dozvěděl o Chan Chung, vole. Kolikrát mu ještě kurva spadne ta... To jsem hodně dozvěděl o čínském umění. Já ti to řeknu takhle, vole, Chan Chung Pichung, vole, takhle ti to řeknu. Co ti jebe, kamo, tak stajíle z toho se ty Asiati nikdy nezotavěj. Protože já si to nenechám líbit, jo, samozřejmě. Nenechám. Já to platím, stálo tu 5 kilo, to trénink, a jestli mě chtějí trénovat nebo nechtějí. Jak se tam jmenuje? Týpek řekl, že Hitler by to zakázal, potom se pohádal s Ukrajinkou. Já jsem nevěděl tu hádku s Ukrajinkou, má někdo klip? Ať si můžu trénovat, až jdu do piče, taky ti to řeknu, ale jestli chtějí, jakoby, nechci, já chci normálně spát. Hotel Mrázek, ano. To jsi přišel vohodně. Pojď, máš to tam. A, plus je přišel. Dobrý, hele. Vy máte rozum, abo ne? Já. Máme, dobrý večer. Vy nemáte rozum. Čas kolik, kolik času? Ten člověk předlouho nemá. Tak to řeknu. Jo, my už jdem, nebojte. Jedeme spát. My už jdem. Dobrou noc. My se bavíme na úkor... Jirkos. No to je klip, jako toho, tam není asi ta konfrontace. Jinak bychom to nebyli. Dobré. My to nebudeme řešit soudně, my to... Kamo, co ty bys chtěl řešit soudně do píči, když jsi byl soudu, ty vole, za neplacení daní, kurva, ty takový kokot, vole. Pryč, Jirku tady nechce na stranu. Ale tam bude jeden člověk. No dobře, ale to může vaše vráta, tady jeden člověk bude, my jdeme pryč. Jirku tady nechte na stranu. Nervuj! Ať mu vrátí prachy. Ne, normálně ho tady nechte a my jdeme pryč. Sadaný, vrátí prachy. Ne, ty mě týkáš. Ne, neboj se, tak nezůstane ani jeden člověk, ale vrátí prachy, OK? Jako provozovatel a to majitel tohle vám nemůže nikdy to říct. Vy máte... Pryč, Jirku tady nechte na... Co ti jebe? No tak máte ještě 3 videoce. OK. Takže okamžitě vypadněte z hotelu. Okamžitě. Pokud to neuděláte, zavolám policii. Aha, OK. Ano, a budou mi vrácený peníze nebo nebudou? Jistě. OK, vy jste mě viděl jak čiju. OK, a budou mi vrácený peníze. Sorry. Ty píče, tady se chčuje ze všech stran, ty vole. Co ti jebe, kámo? Zendo, co si o tom myslíš klasicky, vole. Hej, kámo, je to tady dobrý, jako vypadá to tady super. Myslím si, že... This time. Akorát se novým to... No nic, vole. Já bych chtěl vidět ten hrot s Ukrajinkou někde jakoby na tom, někde na té chodbě nebo něco, ale... Nikdo tady asi nemá ten klip, nebo minimálně nevidím tady ten, neslyším tady ten sound. Nebo respektive nevidím, že by tady něco takového bylo. A já ti řeknu realitu, ale já ti řeknu, proč jsou, já ti neřeknu, já tě neurážím, já řeknu, proč jsou zmrdí. Jsou parchanti vychcaný. Ano, protože jsou vychcaný, vole, taky ti to řeknu. Ale Čína je velká, ty vole. No jistě, ale... Tohle je ono možná. Já prostě to je švindl, chápeš? Jirko, to je Hitler, Jirko, Hitler by tohle to zakázal. Ticho. Kámo, proč vždycky prostě ty vole, ty absolutně největší ty vole lobotomové mají vždycky ty vole, jako opravdu jako tu modlu a vědějí přesně ty vole, co by Hitler udělal a neudělal. Co ti jebe? Co ti jebe? Jirko, Hitler, ty tohle to zakázal. Ticho, tohle neříkej. Ne, já si jako, ty vole, už i ty kámoška, možná už i ty kámoši vidějí, jakože, hele, vole, jako tohle už je trošku v píči, bro. A kdo platil za mnou? Ty si jdeš lehnout, bude to jenom pryč. Co ti jebe? Pojď nás bachá to, že si ukázal ten klip, za to ti dá Twitch 14 dní a Jirko dostane unban. OK, dobrý. Jako nic moc. Já nejdu zač, kámo. Je to banda, vole, banda trampů, vole. Takže jakoby radši jakoby si by nikoho vzal do ústraní a sundal ho, nebo jak bys to radši jakoby... Jako sundal? No já nevím, co ještě udělal. Já někoho, no, nějakého čuráka. Nebo než ty formát je zapálený cígou, jak dlouho má jako už hubit, tak 15 minut, ne? Tak jdem dovnitř, ne, vole? No, nevím, usmáme, jako, prostě. Nebo kam jdem na pivo, znáš to je trochu? Hele, nezná, jsem Pardubičák. Ty jsi Pardubičák? Ne. Jsi odkud? Já jsem z Ústí nad Labem. A co, takhle jsi tady zaprcal jako v Pardubicích, no? No. Ty vole, já se znám v Pardubicích zrovna. To nevím, ale jestli někdo může, jsem na tohle Milan, já budu rád. Jestli to může přijít nějaký Milan. Přidejte ho, prosím, mě to. Pojďte ho někdo, prosím, přidejte ho, přidejte, prosím, přidejte ho. Prosím, přidejte někdo, prosím, prosím, dávám pivu. Ale tak co voláš? No. Jdeme na pivo nebo co? No, to dáme si cigo a pak půjdeme. Ale dlouhý proces. Nejhorší smrt je vidět. No právě. No právě. Jako, já jsem znal jednoho člověka, co byl takový divný, jo. Aha, fakt jo. To nechápu, proč by někdo ve tvém společenském okruhu byl divný. A ten právě dělal tady to. Jsme jako zapálil cigo a to byl Artur. Jmenoval se Artur, jo. Ty vole, s Arturem jsem jel fustí asi dvakrát. A s opatem, na benzínku pro cíga. A ne, byl to mafián. Velký mafián, no. Fakt, ale byl to Armenec. Ale fakt, že jo. No. Opičák ne, byl to Armenec prostě. Ale... A tak jdeš do Ústí ještě ráno, nebo co nás páli domů, nebo co? To je strašný, vole. No, asi jo. Asi tady budu tak strašit. No co si o tom myslíte? Proč mluví o Ústí? No tak řekni Kaso, řekni Kajo. Ústí. Jdi. Ústí je o ničom, ne? Na pivo? Prej seš divnej. Kdo píše? Ale tam lidi to píšou. Odkud ty seš původně? Vrchlabí. Vrchlabí. To je kousek odsad, je? 90 kilometrů. Tohle borce jsem potkal na Omega, má docela mid dick. Jakoby rodinu a normálně ji držel ve sklepě. Ve sklepě? No. Dokud prostě... Kam to vysíláš? Tam to lidi píšou, odepisou nebo co? No, fakt jo, fakt to bylo drsný, kámo. No. Fakt to bylo drsný, kámo, normálně dokud týpek prostě neuřezal řezo, to řetěz, to tak neutekl prostě. Fakt to bylo drsný. No prostě se lidem znáš, připadáš jim nějaký divnej těm lidem, prej. Já? Nějakej sás, no. A to je jako divný, ty vole, zrovna lidem, kteří sledujou Jirko se, aby někdo byl jako nevím, fakt jako trošku moc. Neznám, nevím, já tě neznám, takže tě nemůžu soudit, ale že prej jako unášíš jako lidi nebo tak něco. Já unáším, co na píšou? Já nevím. Co tam píšou nebo? Prostě mrnázek nebo... Co? Čeru to má, ty vole, tohle to bude na Netflixu za pár let seriál, no, novej dámer. No, to strach s tebe máme. To jsou kokoti, ne? Asi jo. No máš strach mám s tebe. Ty? Doufám, že neunášíš. Jako ty za mě máš strach? No, nemám, ale doufám, že neunášíš nějaké lidi nebo tak. Tě pochnu do koudy, hodím to je pod stůl, jo. Však se pojďme bavit a ne, aby jsme unášeli. Čet, jako reálně mně to přijde, že mají mezi sebou docela gay energii, ne? Jako, je to ty vole takový, jako je to trošku zkrocená hora. Tady na pivo nebo co? No, jde. Ale myslím si, že byste tady měli zase tolik lidí, aby si jim dostřežoval. Třeba tady máte všude prázdný pokoje. Co? Prázdný pokoje? Ano. Vy nemusíte vести себе громко. Ви мусите вести себе тихо. Vy mi nemusíte říkat, třeba musím, nemusím. Já se vás ptám, že vy říkáte, že si tady lidi stěžují a přitom tady máte prázdno. Vy musíte vести себе тихо. No, tak já se vás jenom ptám, tak v klidu, vy mi neříkejte, že co já musím, já jsem v klidu, já jdu pryč, vy jste mě sem pustila, v klidu, jdeme pryč, je to se žemá, no, a jdeme pryč, přesně tak. Tam si to přeji, aby jsme šli pryč, tak pojďme pryč. A musím tě pěkně stream už, jo? A pojď pryč. Prosím tě, vypni už stream. Vždycky ty vole dobrý kamarádský rady prostě. Tu už jsem se venku, ano jo, vlastně. Tu až do práci. To píše. No to je jedno, to píše, jak se... Co máš za práci? Kdo to píše? Kámo, to je vždycky, to je tak strašně nesas odpověď. S kamionem. S kamionem, kamion nějaký, já znám taky, že jo, mi tato dělal kamion nějaká. Jistě, kdo se ptá? No jistě. Jo, ale nebo? Hele, jezdí pro Evropu. No. No. A to dobrý. No. Má prachy dobrý, ale bohužel s rodinou se vídá málo. Protože jezdí pro Evropu, že jo? To je policajt, jsi policajt, prej? No, jsem. Keca, jo. On tě chce vojet, jo? A jsi homosexuál? Jako kdo mě chce vojet? Já nevím, ty píčo. Tohle jsou moje poslední dvě mozkové buňky, které se snaží vymyslet, co já budu mít, ty vole, zítra k jídlu. Kdyby byli v Pardubicích stělesněný. Záleží, no. Co? Co? Počkej. Tady tam se projít, nebo co? Já počkej, jaký projít, ale... Ale podívej se na něj, vole, na kolišáka. Na kolišáka. A směrová, no, a směrová, vole. Tady ho máš. Takže vlastně ty jsi uchyl. Bude se dnes ještě něco hrát? Ale si. No, myslím, že to vypadám. No, nemyslím si, že to vypadáš, ale si. A však ne? No, jistě. Hej, jo máme. No, to je ty vole, ty sound efekty. No, já jsem by, ale nelíbíš se mi, abych neřekl pravdu. Jako, nelíbíš se mi v tom smyslu, že se máš taky zaječí úmysl. Zaječí? No jistě. Jaký zaječí jako? Takový jakoby, že bys mě nejradši jakoby odtáhl někam a jakoby utekl někam. Utekl? No. Proč se vám nelíbí utíkat? No právě no, to je právě to. Hail to the king, baby. Pán je na lovu, no právě, jak bys byl na lovu. Pán je na lovu, bro, on prostě bejtí dámera. A když si dáš tohle droždí, jakoby, já tady mám pro tebe quest, když si dáš tohle droždí a sníš ho, tak s tebou budu. No to je co, prosím. To je droždí. A když ho dáš teď, sníš ho. Jako kvasnice. No to je kvasnice, a když ho dáš teď, jakoby, sníš ho. No, to se to pobiju, ty. No tak, ale to musíš dát na ex, nebo... A ty to žereš, jo? Jo. Já vím, abych právě... Dobrý večer, Trunksy. Až takhle? Až takhle, já. Já právě nepoužívám jako nic jiného, než to je droždí. Já právě používám tady to. Riskuješ svoje anální panenství za kostku droždí. A máš cíl jako vůbec? Vůbec nemáš. Tyjo, ty máš cíko? Jo, děkuji. Jo! Vyšel mu skill check. Sirky, no jo, nevím. Takže řekni nám naši, tak jakoby řekni nám, o co vlastně jde. Takže vlastně ty jsi bisexuál. Já myslím, že nejde. Hail to the king, baby. Bez složit se nejde. Já jsem bisexuál, co vlastně přijel do Pardubic a vlastně nic nehledáš. Ale co přijde, to přijde. To jasně. Aha. Já jsem přijel z Ústí a co přijde, to přijde taky. No tak to každopádně, ty vole, plánování není úplně silná stránka. Jo. Sirky máš nebo? No, ani nevím. Já jsem dneska byl tolikrát napaden, že... Škoda, že ho nemůžeš vzít s sebou na hotel. Vem pana, vraťte se na hotel. Ty píčo. Dobrý, nebo? Otázka, proč si doposud neudělal stream s bisexuálem, ale nov by jo? Teď byl stream s Václavem. Když jsem streamoval od roku 2015 Václavem a vyloženě minulý rok mi tady potvrdil ty vole na posledním streamu, že měl kluka. To je pravda, už natáčeme i film Jeffreyho. Co v Ústí dobrý jinak? V Ústí jsem nebyl tak 10 let. A ty jsi odkud teda, říkáš, že jsi Ústí? Já pocházím z Ústí, ale bydlím na Moravě. Na Moravě? Jistě. To je Jižní Morava. A to je? Hodonín. Hodonín, ty vole, to je daleko od tady. Já vím, protože tam mám přítelkyni. Přítelkyni? Mhm. Já jsem bisexuál, jsem ti to říkal. To jsem říkal. A co je lepší, kluk nebo holka? Ty víš, to je tak napůl, no. A jsi aktivní nebo pasivní? Jo, já jsem pasivní spíš. Pasivní, jo? Protože ženská furt něco chce, že jo? Tohle je nejvíc NPC konverzace, kurva. Jirko, dnes bude teda začít Mandragoru 2, co ti jebe, tohle je hodně dobrá reference. Tak chci jít mluváš z Pardubicí docela, že? Co? Chci jít mluváš tady. Jo no, měli být v Budějovicích, tam by se jim tohle nestalo. No jo. A co tady děláš ty vlastně jako? Relax. Je citlivá. Tohle bude mít zaručeně šťastný konec Momkalau. A tobě? Kolik myslíš? 40. 3 no. 3. Kamioňák, jako můj tata. No jistě. Už začíná freudovský uvažování. Two guys, one cup. Ty píči. Ty pičo. Jestli jeden z nich otevře mobil a bude hledat hotel, tak majitel toho hotelu bude mít takový strašlivý mrazení na zádech, že se bude dít něco strašného. Že Vartamol už haví záznam. Cítím zbytky reakce na zítřejší den Popelou. Někdo? No. Utíkaj. Utíkaj, nebo ti na to hřebíneček. Nedbale zmiň, že nemáš kde spát, gejge. Ty vole. Jako koukám, že některý chlapci v Jirkosově chatu jsem se mýlil, některý jsou jako solidní, ty vole, humoristi. Některý to vařejí dobře s ním. Jo, že borci se podívej, já nejsem brusla, já se nechám otrobědeček. A já jsem bruslík. No nějaký fascinovaný tím bruslou, změnil už tak asi 8krát za půl hodiny. Ale já ne. Já jsem věrný si přítelkyni, víš. Ono začíná srát, že Brunsa ty vole má 600 lidí, když tvé sedí ve studiu, nebo že jako to je nějaký jako role model. Využij zkušenosti se starším. Co dobrý, ne? To já nevím. Brunsla má ale zatím kde spát. Ty vole, já bych jako nedělal souboj, protože Brunsla doslova ti ukáže Stream Elements, že vydělal 60 tisíc za měsíc a ten samý stream na konci zvažuje, jestli má koupit stan a jít za Prahu. No, strašák, jo? No, nevím, no. Brunsla ho totiž nahlásil s tím neplacením daní. Co? I ten lore, který reálně mi chybí. Počkej, ze všech lidí. Ti slyšne prostě Brunslav v insolvenci? No ty píčo, vole. To mi ještě řekni, ty vole, že ten byt mu poskytuje datele, já se poseru. Ale třeba se uvidíme, počkej. Jo, hele. Ahoj. Ahoj. A jsi hodný, hele. Jo. Čau. Brunslav je doslova delší jak FNAF lore, super, že? No vlastně já ani nemůžu nikam, protože... Nikam nemůžu kvůli... Ty vole, jak se automaticky chtěl zalít zpátky dovnitř prostě, stejně jako to tahalo do toho hotelového pokoje, on prostě je v těch loopech, než se mu zase resetne ten mozek a udělá nějaký rozhodnutí. Já to poznám. Ale já nejsem bohužel na klupí. Byl to homouš. Já to poznám, byl to homo už. Však jinak normální chlapi tě poslal do piči, že jo? Normální chlapi tě poslal do piči. Byl to homo už, ale... Co tam dělají ty fans? Bohužel já jsem heterosexuál, bohužel. Twitch, I'm hetero, sorry. Ahoj, ahoj. Pojď, kámo. Jo, já jsem. Já bych o víkendu fakt chtěl bydlet v centru. Jasně. A kam jdeš? Kam jdu? No tady jdu, hele. To je Čes. Jo, to je Čes. To je Čes, jo? Tam se hraje fotbálek. Tak to jsem nepoznal. Tak já se nám tam piju. Jako tam vyhrotili. A co venku? To je ten kluk, kterýho si vyhodil opatrně, co ti je... Jak ten chat mu backseatuje, je lore těch lidí. No, tady, máš to vyřízený, no, máš. Fakt? Prostě. Čep už má takový mrtvolný oči a dívá se přímo na něj. Jo, jasně. To je tak, když jeden den odmítneš fanouška a pak tě doženou questy ze včera. OK, chat. Kámo! Kámo, no, vidíčo! Co děláš v Pardubicích, kámo? Hele... Kámo, já se chci postarat. Kámo, já se pochčil, ty vole, to neříkejte! Ne, tomu neříkejte! Kámo, ne, co tady děláš? Nevím. A co pivo? Kámo, pivo tady stojí 60 korun. A dobrý je. Ty vole zdravý, ty Jirko se vole, že jsi tak nadšený, že bys se spochcal, že ho vidíš, to je fakt prostě špatná volba slov. Ty mi dáš cash? Jo. Tak mi dej cash, jak ti donesu pivo. Počkej. Kámo, Novi, pojď dovnitř, kámo. Já si jim dám fotku, kámo, Novi, do těch tu těch. Já mám archivu. Celou, se oba, jo? Kámo, Novi, do těch čije. No chče, dokonce i na balkóně, dokonce i z okna. To ti chče. Dej tu ruku pryč, prosím. Sami. Ty ale má nějakou jako klepandu v té ruce. Kýči prostě na huby. Kámo. Má nějakou klepanici. Kámo, streamuješ teďka. Jej, zdraví, dobrý, jo, kámo, největší borci. Co ti jebe? Dobrý no. Taky to znám. To je nervozita z fanouškovství, je no. A nebo nervozita z toho, že ti to možná z toho prkínka na hajzlu někdo sklepne omylem. Pojď tady sama do baru. Nemůžu, tam se skrývám. Kámo, to bude nějaký klep, kámo. Už nemůžeš. Já tam mutnu a řeknu proč. No. Ty vole, co ti jebe, on takhle najebaný je schopný mutnout mic, to je docela dobrý. Pokusej je na Tysona, kamo tenhle týpeček, tam prostě dropuje různý bomby. To je ten bar, kde má BAM! Kámo, zabití kámo, pojď do času, dělej! Přesu pivo, přesu pivo. Pojď kámo! Chceš pivo? No, já nemůžu. A chceš do ní pivo? Jo, to budu rád. Ne, asi, můžu jít dovnitř? Ne. Do ní pivo? Jo! Já jsem to domluvil, což někam má. A tohle je týpek, který ho odmítnul s pivem. Člověk u něj stojí, kámo, u něj stojí takhle. Ale to máš, no to máš, ale ty jsi mi řekl, lej do vesmíru, ty čuráku, ty nejsi fanoušek. To jsem neřekl. Tak byl jsi takový zlej na mě. Ty vole, on si snaží vysvětlit, bro, ty jsi schoval jak píčus. Parasocial. Já jsem to zavítal a přišel jsem zpátky a najednou jsi vole brácha. No jdeš tak. Čau. Čau. Če, usmíření s fanouškama, to je tak hezký. A tak malinkou takovou. Je to dobrý? Jo. Dámer, what the fuck. A teď jako, jestli přinastý pivo, no. To je otázka. Je to jako velká otázka. No. A kde máš ty kluky, jak tady byly takový 4 kluky tady byly? No, to jsou, to nevím. To byli takový jako vousáči tady, takový, říkal, že je zbytý. Dáme svině, kámo. To je svině, kámo. Aha. Ne, to mě nedávej. Kámo, to zvládneš, kámo. Počkej, ale... A víte, jak se to pije? Takhle. Takhle to chlupíte. Takhle. Udělej tohle. To je klip, kámo. A takhle to chlupíte. Takhle to jde. Ten slípek šel dovnitř, zapomněl, že tam je Jirkos, pak se vrátil a teď je zase překvapený, že tam je Jirkos. Dobrý, já dám takhle. A což nejčí chápu. Dám stream. Počkej, takže takhle. Udělej tohle. Jo, jako bejtví. Ten Jirko se chce vracet do toho tylýho pokojeta, takhle se teď bude vracet na to náměstí a vždycky tam uvidí toho Jirkose. Parasocial cápek vypadá jako týpek, co hrál Pennywise. Jo, on vypadá úplně v tom hororu Barbarian, jak tam byl s tou frajerkou na hotelu. A jako no cap. Takhle jsem se cítil, když jsem vlez do toho Mango klubu v létě v Budějovicích. Kamo, já jsem v Budějovicích, jsem tam poprvé v životě. Je léto, chceme na výstavu, ty vole, jo. Ale jdeme ještě večer předtím, že jdeme zachlastat. Byli jsme v ponorce na drinkách, o půlnoci jdeme do Mango klubu. Já jsem vyloženě takhle se cítil. Tam proběh jeden song a najednou jsem okolo sebe měl ty vole asi prostě 15 frajerů mezi prostě 18 až 25 a ty vole jeli drinky jeden za druhým. jich tam dal tak 20, já jsem byl absolutně na sračku. Pak říkám, kde je kurva Radovan? Zjistil jsem, že byl s dalšíma 6 klukama na záchodě. Já chodím. Ne, nejsem, ale... Sleduješ ten stream nebo co? Prostě jenom chci... Už to je, kámo, už se nepotází. Dobrý, díky moc. Kámo, Jirko, fakt tě cením. Fakt jsi pré. Kámo, streamy z lesa nejlepší, kámo. Jo, les byl nejlepší. Hej, ale ty jsi mrtě zhubnul. Jo, 20 kilo. No, kvůli čemu? Hej, bro. Kvůli čemu jsi zhubnul? Hej, bro, fotku. Když bych fotku. Kámo, to až mrzí, jako. Prostě mluví. Děkuji, děkuji. Tak mám pusu, no, dělej. Chceš mi dát live donate? Nechci. Já už mám pivo donate, kámo. Počítaš, že ty hubneš do zápasu. No, v Robloxu samozřejmě. V Robloxu hubneš. Věřím procházkou jdu. A ty? A takže hubneš kvůli zápasu? Do Robloxu. Ne, ale... On to nesmí líknout. On to nesmí líknout, on drží basu. Dělám pro to maximum, abych vyhrál. A děláš to jako dobrou cestou? Ano, vsazím se. A neděláš to jako? Ne, já jedu fitko a jedu... To znamená nedobrá cesta. Ano, jedu box. Ale je to moc náročný, to hodně náročný box. Ano, je to hodně náročný box. Ale však to je dobře, že jakoby to jedeš... Ano, low kicky a všechno je to náročný. Jestli to nedělá s ty levo, okej. Máme sparingy teď? Ne, to je fakt jako... Ne? Ne, to se nedělá, hele. Fakt je super, že to jdeš jako zdravou cestou. Kámo, čumelu odlíču. Že je trošku. Nelžu, fakt ne. Teď? Ne. To se nedělá teď. Co se nedělá? Já ne. Hele, můj trenér... Ne, já respektuju, že se... Já respektuju, že fajter. Já si nehraju. Hele, já jsem amatér, Tak protože říkáš, vole, hráš? Protože se snažím, ale jsem amatér. Ale proč? Já jsem amatérka. No, tak že ne, já nemám důvod se prát, chápeš? Nemám důvod. Hele, nevíš, jsem amatér, kámo. Hej, kámo, já mám čum, kolik mám pointu, kámo. Jak mu ukazuje? Čum na ty channel pointy. Kámo. Čum. OG, kámo. My jsme fakt jako... Kámo, jak se takový ten tlustý týpek, se chodil do lesa žrát? Jo, Štěpánek. Jo, jenom se z toho pošli. Štěpánek, kámo, úplně malý kydo, kámo. Jo, to taky. To je dobrý, kámo. Hej, prostě no, veď se tady spavl. Tak ti to nakonec doneslo, jo? No já jsem mu to donesl, no. Tak já. Ne, tady úplně nefá, kámo, Doubiš, v sobotu stream z Pardubic a nejdu, kámo, před Česem, vole. To je hrot, kámo. Dej si fajtu, ale nechci je tady, vole, fake fight. Já to chápu. Jestli tady vidím fake fight, ne, tady ne, kámo. Tak počítej s tím, že na tebe nabejde. Ne, fakt ne, kámo, tady ne. Já počkám. Ne, tady ne. Já to dělám čistě kvůli tomu. Já to dělám. Hej, dobrý, jdem do Česu, kámo. No tam nemůže jít. Běžte samej, vole. To je špíči, kámo. Všichni, kámo. Ale pozvěte, vole, jestli se... Cože? Však my ho zveme celou dobu. Tak pozvěte. My ho zveme celou dobu. Pivo, panáky, všechno. Ten týpek ho určitě nežel celou dobu. Kámo, co měl, vole. Nezvěte, prosím. Celou... Děkuju. Dobře, nebudeme zvát. Celou dobu my mu platíme všechno. Ty vole, ale to můžu říct, Jirko, dívat co jaký. Já čekám, vole, no co bude. Co děláš? Aby ho to někdo vyhodil. Ale však bezbytečně, protože já jsem amatér. Teď se začnou mlátit o to, kdo tam prostě, ty vole, mu koupil dražší link. Ty vole. Další drink a kámo, ty jsi mu dones pivo. Kámo, pivo jsem mu měl donést já, píčo. Ne, já už mu ho dones. Smrde, vole, ale mám víc channel pointů, ti do prdele. Hele, má to být online? Hele, je to 90% chlastu. Ty vole, je tam další s chlastem. Píčo, ten už mu rozbije držku, teď. 90% chlastu. Je to tady místní jako specialita. Jenom vypadá jak Máša. No, to vidíš, ty vole. Mášo! Ne, pojď sem přes týdajle. Ale speciálně, to už je pro jak můžu vychábry. No jasně. A to máš, hele, potřeba tohle vyklast a tady se to dole jenom kolou, jinak všechno vyklast tohle. No. Ty tady byly sračky, ne? Jak už ho tam drtí, ty vole. Jo? Běž, Jirko, s nima. Padelka. Pojď. No. Hej, ty tady ne, poslouchej, ty tady máš úplný stračky. Včera něco se stala, když jsme minulý týden s Radovanem šli z burgeru, jak se mi stala příhoda, co se mi ještě nikdy nestala. Nikdy. Jdeme s Radovanem z burgeru, přiběhne kluk asi 19letý a říká: "Čau Vojto, nazdar, seš to ty?" Já říkám: "Jo, čus, ne, ty vole." A říkal jsem, že klasicky bude chtít fotku nebo jenom pozdravit. Ten frajer vytáhnul mobil a říká: "Hele, já mám u tebe už 2 roky ban, myslíš, že by šel unban?" A čekal, až já vytáhnu mobil, otevřel jsem Twitch, našel jsem jeho Twitch nick a dal jsem mu unban IRL a pak odešel. Mně se to nikdy nestalo, fakt se mi to nikdy nestalo. Lidi se mnou fotili, lidi mi kupovali drinky, ty vole, lidi chtěli podepsat věci, ale nikdy se mi nestalo, že frajer si fakt přišel pro unban tím, že mě snajpnul v centru Liberce, ty vole. Přišel, co píšu jenom? Kamáčům, kámo, nevím. Týpek mimo, hej, nási, úplně v píči. No, to je špatný. Ale však měl si panáka pivo, tak. No jistě, však já to hned vytrénuju. Hej, kámo, nebyl z Dvořáka náhodou minule, kámo, z Pardubicích? Tak to ne. Kámo, tady na náměstí Republiky, kámo. Podívej se tady, vole. Kámo, tady hned ta... prostě to jen go. On si zase vzpomněl, ty vole, že před ním stojí novby. Brouš je na dalším loopu. Tak je full mimo. Tak je úplně v píči. Fakt? To je... Ukaž ten chat, kámo. Šašci, hej, my jsme dělali šašci, kámo. Ne, jsou úplně v pohodě. Ne, kámo, týpek se tady podle za chvilku s holkou, to bude ještě divadlo. Prostě jakoby... Budou ještě finty. Jeden týpek tady hrotí a prostě nešloubuješ. Tak dál si, dál si. Jdem pryč, jsou to šašci mladí, ty vole. Chci mít 40letýho homosexuála, nebo chci být s mladejma prostě? Jako je to tvrdé jít, tvoje rozhodnutí v centru. To je dlouhý ostrov. To už je jako... To je fakt jako low down, to už je... Dneska pátek máme tady. A už to jako dává popět. Na zdraví, čet. Na vás. Čet, na zdraví. Na vás, kámo. Norbix. Kamoránu pipy, vole. A co jsi tady zavítal k nám do Pardubic takhle? No, ne, ty na mě vůbec nesleduješ. Já jsem původně měl za kamarády, ale řeklo se to, tak jsem tady. Tak ty se... A co nám líbí se dělej? Ale jo, Pardubic jsou teď. Tak to je fajn. Hej, přestaň, přestaň, milí tady máte toho Aleši. Ale já vrkule, no. Tam je prostě Máša s drinkem, bro, co je chytnutý v loopu, každý 3 minuty si spone, že je tam Jirkos. A pak je tam holka, která každých 20 sekund řekne, že někdo mele sračky. Ale podívám se. Ty vole, tak náhodou odkoč. Podívám se. Cítím se hrozně parasouša, ale nemůžu se přestat koukat. Já už chápu toho Hajzeta, já se omlouvám Hajzetovi. Já se omlouvám Hajzetovi oficiálně, já už reálně, já už ho chápu. Víš, asi takhle, jakoby, já si takhle střízlivej vzpomínám na moje streamy s Radovanem, když jsme streamovali, jak jsme jeli požralí do drive-thru v Mekáči a pak jsme zůstali ty vole před obchoďákem a on si začal sundávat boty. A tak jsem si vzpomněl na minulý léto, když jsme se ožrali jak dementi v těch Budějovicích. Ale jinak kompletně střízlivé, jako prostě jenom čistě parasoušový umí. Parasoušový. Fakt? No, tak mi pověděl. Chtěl ti jako... No, naložit. Ano, chtěl. OK, jsi starý, ale jakoby prcikláš jak šurák. No? No? Hele, tam tohle tolik nahoru, že nemůžu prostě přežít nic. No tak... Slečna by ráda tvojí bahení lázeň. Že je před Čezem. A to je kde? No to je přímo teď, tady. Teď jsme tady před Čezem. Čes! To je Čes? A tamhle na druhé straně je Patáč. A tam je taková party, hodně velká. A nebo ne. Ty vole, to už je zase u dalšího svýho Meleš hovna lupu. A nemeleš tady hovna jenom na Rokyho, meleš tady hovna i na mě. Kdo? Kdo? Máme se? Je to dobré, řeknu? Máme se. Hlavně, že se máme. Chlape. Havana, na, na. Radši to vypnu tady. Ale však já natáčím jenom sám sebe a tady kamaráda. Já jsem polaroval. Kámo, dopíče, kdyby jsme tady něco dělali. Jsi na efekt, co? Co jsi zdal? Nevím, co si hráš. Vůbec ne, kámo. Ne, to mi nech toho. Hej, v klidu. Co mu uděláš? Jak to je vyhrocené, když jsou najebaní všichni. Taková dummy mummy, ty vole, dobře je tam jako sekíruje blondýna. To jsou takový najebanci, no, oni si něco... Ty vole, ten dámer už je zase u něj a... Jirko! Viděl jsi to? Jirko! Oni jsou takový najebanci, viď, Jirko? Jirko! Já mám holé ruce! Jo, já mám holé ruce, no. Jirko, vidíš to? To je Bill Skarsgård, koukej na ty oči! Ne, asi... Čo může... Kámo, ty vole, Bill Skarsgård je, ty vole. Nebo jak to filuješ, nebo jak to jako dobrý, jako dobrý. Bro, prostě, Jirko, prosím tě, než chceš to pivo, co jsem ti nesl. V jakém městě jsi byl? Hele, jak jsi řekl na chlad? Nebo byl ve Varšavě, ne? No ano, já jsem byl. Ty vole, já fakt poseru. To jsem viděl, já nevím, kde jsi byl. Musím říct, no, že Polsko oproti tomuhle je dobrý level, jako vlastně. Takže je lepší Polsko než tohle? Ne, to určitě ne. Jo, tohle je lepší level, jako. No ještě, že, protože tady jako jedou pecku. A tak holky tady jedou bomby, no. Ale... A tak co, no tak... Takový najebanci, no, tady. To jsou takové jako neškodné, jo, lidi. Takže počkej, kde jsme to byli? Jo, v té Varšavě. Aha. No. Jak to tam šlo, ty vole? Tak čaguje to pivo. No tak jakoby víš jak, to máš tak. No. Snažíš se prostě dělat content, jo? No jasný, já to chápu, naprosto. Dám si svůj telefon a uvidíš sám. No, tak nebudu brát svůj telefon. No. Mám s tebou fotku, ale to je vyřešeno. Český Pennywise, ahoj Novbí, dej si tuhle dobrotu a budeš se vznášet. My všichni se tu znášíme, Novbí. To je jedno. Ale co tady chceš ještě jako nabrat, nebo... Nabrat? Já nevím, já jsem se měl prostě do Pardubic, se podívej, co tady vypadá. Zálešem Bejrem, Zálešem hlavně. Ty vole, no, tak, Aleš, tak to ne. Víš, kde je Aleš? Pod mostem někde, tamhle. No já vím. Ty vole, budeš ho lákat pod most do píči, to je začátek i dvojky. A on byli v Dřenicích, on tam má nový rodinný barák, vole. Jo, to já vím. My jsme... Žil. Chlapák. Ale tady mám chlapáka. Nadar chlapáku. To je můj chábr. Máša! Jasně. On mě podpoří. A my se dáme ještě, dáme si panáka? Jo, může. Dáme panáka. Třeba litr, kámo, na svým může. 1000 lidí, kámo. Dej čes, hospoda Pardubice. Gotovo. Čes! 12 lidí. Jo, dobře. Ty kokot, má stejný moves jako Jirkos na tom hotelovém pokoji, dokud nevyleze mezi lidi. Kámo, keybox jsem dělal rok, kámo. K1, keybox, a pak jsem, kámo, přišel na máčko, no. Potřebuji naučit, no. A hlavně zem potřebuji, protože to je... Kámo, to je docela hardcore, kámo. To je... Ať jde od těch týpků, pryč, ten bar je plnej feťáků, kdo ví, co mu hodili do toho panáku, pardubický vocas. Hej, mně přijde, že online tohle píšou lidi po úplně každém baru na planetě. Myslíš, že někdo na tomhle světě je víc najebanej než ty? Jistě, ano. Ty píče! Myslíš, že jich je hodně? K němu přijde vždycky. Ty zase poseril, ty vole, to je to. Tak do... Kámo, ty jsi ochutnal ten drink ode mě? Hej, no bitch. Já jsem tady poupil... Já mám 240 kámo. Podívej se na to, kámo. A to byla tomu drink vaší, vole. To je hodně, ale to je dost. Čet máte u mě aspoň 240 000 channel pointů. Já jsme zachodili, že nechcem voskému materiálně. Ne, sledujete hodně. Hele, jestli nemáte aspoň 400 000, nebo jestli nemáte aspoň 200 000 channel pointů, tak bych s váma tohle neudělal. Že to už nedělám, no. To je hrotno, Týpek dotočil remake Brány a přišel pokládat otázky. Užij se večer, kámo. Taky. Děkuju moc, kámo. Čau. Měj se hezky. Čau, kámo. Ahoj a děkuju. Měj se hezky, kámo. Děkuju. Měj se hezky, hodně štěstí, jo. Taky děkuju, ahoj. No vlastně. Ale paní neřekla ani, že tam někdo mele sračky, prostě šla dovnitř. Jak plát, to už byl hlavně plánový, vole, byt jako. Ale kam jdeš dál? Nebudeš tady stát 10 hodin před časem, kam jdeš dál? No domů, že jo. Hotel. Jo, jsi tady na hotelu, jo? Jistě, že. Tak to potom je, ale v pořádku, že ne. Ty říkal, že by tam nějaký homosexuál zvál na kamion. Tak půl hodiny samozřejmě kamion, no. Proč řekl, že jde na hotel? On už zapomněl, odkud prostě odešel. On už zapomněl, odkud se spawnul. To je pravda vlastně. To je vlastně pravda. Paní šla do postele jak NPC v Kingdom Come, jakmile se probudí, tak v 8 ráno bude říkat, že tady lidi melou sračky. Fakt jsem tě rád viděl, chlap. Fakt jo. A hlavně ty vole už se neposer dneska, prosím. To se nehrozí. Nedělej to. To ani nejde, protože vlastně mě vyrazili z hotelu. Já se dneska ani nemůžu posrat. No jistě. Tohle je Dusova 1984. Jo, ty jsi řekl jako, že tam nechci být. Jakože ukončil spolupráci. Ne, protože vlastně, já to tady čtu teď, že vlastně jako bych četl, že oni píšou, že no, ty vlastně ani hotel nemáš, protože nemám, no. Já, máš to, vole. Nemám, já jsem hotel na to vzpomněl, až když to viděl v chatu. Protože mi volal a týpek mi říkal, že no, pokud tam chceš spát, tak ale běž spát. Já říkám, tak to ne. Počkej, cože? No, prostě nemám hotel. Ale počkej, tady máš. A už nemám. Hele, takhle to funguje. Už nemám. Lajnu nemám. Prostě nemám hotel. Tak budeš spát na lavičce. Co by dělal bez toho chatu? Ty vole, chat mu připomíná, kdy má platit daně, zaplatí prostě jízdenky, připomene, kde si máš nebo nemáš hotel, jestli ses vysral nebo ne. Tak, vlastně tohle stojí, že se 1000 lidí aktivně stará o 3letý dítě chycený v těle 23letého. To je vlastně nějaký komunitní charitativní projekt. To je krásný vlastně. Tak je jako společná výchova. Hele, víš co? Já jsem měl ten půl litr, víš co jsem měl? Já měl ten půl litr tvrdýho, co jsem ti dal, a já to vypil celý. A ty jsi měl tohle. No tak vole já? Půlíte tvrdýho, co? Já se odloučil, Jiřo, já jsem tě viděl. Já taky, ale. Hlavně ať se někde vyspíš. Jo, děkuju, jsi hodný, ahoj. Jsi fakt hodný člověk. Ale před chvíli mě posel na Mars. Ale tak znáš ty okolí, víš? Já vím, čau. Žij se mi situace, ale nikdy. Jasně, čau. Děkuju, ahoj, kámo. Ale tak to jsem... Hele, jinak... Hele, já jsem taky hodný. Ha? Už jsem Selek. Jak se jmenuješ? Tomáš? Ne, Marek. Marek. Čau, Marku. Jsi hodnej, děkuji. Ahoj. Já volám marketing. Hotel. Ty koko. Jak si vzpomene po každý. Ty vole, tohle byl skoro Ozzy. Podíval se přímo do kamery. Někdo byl v mojí hotelové místnosti a chcel z mýho balkónu. I don't think so, Jirkos. Pane Brunslov. Co má zase s tím Brunslou, ty vole, tam nikde není v chatu. Pan Brnslav, zase pospíšně tam jde nějaký má Afričanová. POV, za chvíli máš duel s Johnem Wickem, ale ještě stíháš jednoho posledního s Jirkou. Tak ty jsi kokot. Pojď na další kles, to ještě. Co? Trochu poslouchat, trošku se vžijme do situace lidí ostatních. No. Já to miluju. Trošku se vžijme do ostatních. Ty čo, to je ovatec smrdí. Kurvený brňo. A už to jo. To je plešený. Mně se líbí, jak ten jeho moderátor Ikarus, muž hodinu píše, že v 1:35 to jede do Brna. Člověku, který nemá na tu jízdenku za prvý. A za druhý, za tu hodinu prošel 2 ulice a je stanloknutý v časové smyčce. To je akorát milo. To je tak akorát, bro, v pohodě. Když jsem to zapomněl, jakmile jsem to dořekl, ale stíhám. To je za 10 minut smiley face, Jirko, mimochodem. No to nestíhám. Jo, musíme najít jinou příležitost. Co ty tady děláš už v těch Pardubicích, ty vole? Co tu tady děláš, vole? Tak no co? Piju, vole. No co já tady? Já jsem bohužel ve streamu krajekoty. Jsi streamer, jo? No, ale z lepšího města než ty. A jakýho? Děčína. Děčína, vole. Ty pičo. Děčína. Počkej, tenhle vypadá víc jako Máša. Děčína, to všechno začíná. No. To je pravda, to je pravda. Jestli se někdy Real, ty vole, ten vypadá mnohem víc jako Máša. Tak když hrál Děčín, tak tam to vždycky bylo. A hlavně s Mostem. Tam taky. Tak vypadal Máša na Vermont Party 2020. Jo, no, právě, přesně. Jo, to je pravda. A to bylo hlavně toho sezónu. Všech 5 zápasů proti Ústí. Děčín vyhrál. Ústí to padlo. To je pravda. Ústí se vždycky nám dělalo hrozný jako ramena. My jsme smrdní lidi, my máme navíc. Počkej, to frajer přišel vaflit o tom, že Děčín si namaže Ústí. To je pravda, kámo. Jsem Děčína, ale už tady taky bydlím, ale... Ty vole, to je, když liberečáci treštolkou jablonečáky, to je actual klasika, to je prostě národní sport. Tak jakoby já jsem sem přijel, jakoby, a zjistil jsem, že mi... Streamuješ? Ano. Může mě to říct fanouškům, pojď? Ty vole, už jsou tu ty fotbalový fans. Než ho zase nahlásíte, když frajer bude mít nějaký problém s těma těmýma tekutinama. Ale mě to uprdele. On je Ústečák. A víš, kdo on je? Znáš Robyho, ne? Já vím, on je Ústečák, já jsem Děčňák. My máme proti sobě derby kupy. No tam Ústí to je nejhorší. Souhlasím, souhlasím. Tak počkej, ale tak to musíme si rozdat. Noby, co tady děláš, vole, Noby, vole? No, já jsem sem přijel, prosím tě, do party. Na hokej? Přijel na hokeji? Přijel s dalším hokejem, protože Ústí hraje 2. ligu. A co hrajou Pardubice? Extraligu, tak přijel s dalším hokejem. Máš hodík moc, hej, ty mi to vždycky vysvětlíš prostě. No vidíš. Můžu říct něco panoušku? Panoušci. Jsem rád, že podporujete tady vaše... Kolik se kouká teďka lidí? No, 1200, no. Počkejte, si ti kouká 12 lidí. No, tak ty jsi frajer. No, ale... Jsem rád, že nesoudíte za nějaký únik tělních tekutin. No, ano, taky správně. Či styk s starší osobou. Ale neměl bys nějaký no, tak jako by... Nemáme, já už jsem dopila jdu spát, bohužel. No, já jsem si užil výhru na Hradce. Což dobré. A tamhle je pivo? Což pivo tady máš, dvě? Jo, to znamená homeless, abych pil. A můžu říct poslední, můžu říct... Když si to sleješ, máš jedno celý. No by, můžu tady parouškou říct poslední zprávu a jít? Jistě, že můžeš. Daně jsou krádež. O, souhlasím, ale já... Ne, asi. Já vím. Dobrou. Ale. Má prostě výčet těch Jirkovejch ty vole prohřešků. Jestli tě sledují hokejový fanoušci spustí, ale mám jenom pro ně jednu zprávu. Poslouchám, ne? Není sever jako sever. Ať je Děčín. Ale seš i tak zaprodáš, protože seš Pardubice. Nejsem, já tady žiju jenom teprve 3 roky. Děku byla co zpátky. 19 let. 19 let. Já Děčíně žil 16 let. Máš tam rodinu? 3 roky, ano. Děčín má rodinu. Děčíně jsou 16 let. Tady jsem 3 roky, ale Děčínu fandím 19 let. Žádný nic dopravné není. Ale není sever jako sever. Ústí se na nás tak navyšovalo. Tuhle sezónu Ústí Děčín neporazil ani jeden zápas. S náma měli letošní zápas. Jich borec ty vole prostě vyleze ven a spavne se a řekne, kámo, ano, já ti prostě řeknu, Ústí prohrálo celý lore severskýho hokeje. To byl domácí zápas Ústí. To bylo po nájezdech, to byla až nějaká... Ty vole, jak jede, ty porazili jsme je, porazili i přes nájezdy, ale bylo tam 5 minut po sobě, Ústečáci brečeli, bohužel brečeli, ale musí uznat, že letos vidíš lepší jako oni. Jakmile se máš a do keca, tak přijde ten cápek a vzpomeneš si, že je tady Novby. A minulou sezónu, to už tak hráli druhou ligu Ústí, tak nás poráželi, ale letos na nás bohužel nemají. Teď se chvástají, že jejich nový majitel, on je teda z nějaký, teď nevím, jak se jmenuje, on to přizal v polovině sezóny, tak se chvástá tím, že ten klub hodně zvedne, že na příští sezónu postupí do první ligy. Může to být, ale nemusí. Nemusí, je to hlavně o ostatních týmech, jaký budou hráče a hlavně tady jenom má vidíš v real timeu, že i ten Jirko začíná zpřízlivět. Hercem moravské skupiny. A na Moravě mají fakt jako silný soupeře. Letos hraje Havířov Otočka. Na příští rok... Skip tento dialog, ty vole, King je dorazil. Jirko si teďko říká, kámo, před chvílí měl aspoň ty vole, ten půl-litrový drink, vole. Podle mě, jestli chce postoupit, spíš až 4-5 let. Nebo takhle, jestli to nechci hrát pro Slávě, který už se... Vystřel pryč ten obrýlenej půlk. Možná víc. Takhle to hra oni. A jako Slávě, která taky už se to blíž 7-8 let. A tu na ní. Jestli chtějí postoupit, chtějí druhou sezónu dovolit. Jestli chtějí brzo, ať se nějak snaží. To prostě... Ale pro nás... Ať se tam nějaký, až tam klidně topí. My si je rádi porazíme. No jistě, že jasně. My si je rádi porazíme. No právě, kámo. Takže čau. Ahoj. A jedině Děčín, vy kurvy. Jedině Děčín, vy kurvy. A přesně že piju? Já si jak prostě čekal. Děkuji. Už si teda můžeš jakoby. Počkej, dobrý. Já si to zaplatím, ale... Dobrý, jenom koukám tamhle. Já ti ho zaplatím, brácho, byl to cap. Jako byl to cap, ale... Tak já ti přinesu, jaký chceš. Mají tam 10 Perštejna, 12 kustelů. No ale hele, vysvětlil, to je takový prostě opravdu, přesně, on si vyslechl celý dialog, jako v Souls hře a díky tomu progresuje quest, tak má pivo. To zaplatil, ale tam do nic nemůžu, protože tam mě vyloutí. Ty vole, to je šílený, že ty už seš na blacklistu. Vodníku, ty vole, ty seš normálně na blacklistu. Ale nejseš na blacklistu hotelu, teda teď už jo. No, ale zaposlouchej se. Zaposlouchej se trošku se zaposlouchej, jo, no to jo, to stačí zaposlouchat. No to ještě do píči, jestli se tam tady nelíbí. No, ale zaposlouchej. Vole, můžeš, vlejte. Mám to kamarád, ten velký zaměstnance, já myslím, že můžeš. Máme rádi všichni. Nicméně, no dobře. OK. Nicméně, vole, jenom za tebou, jinak ne. Teď já taky přijdu na to. Ahoj, Láděne. Já tě poslouchám. Pečky, nebo něco. Ne, bude týdě jít pošeláku a bude třeba. Dám čas mi. Jel to taky. Dám ti čas mi. Další horty jdou, ale ne. 3 měsíce. Ahoj, tady žádný hroty nejsou, ani nebudou. Tady se hrotí dospělí lidi a dospělí lidi se nehrotí, to se pamatuj. Hrotí se nám děcka. Opravdu, děcka se hrotí. Dospělí lidi se nehrotí. Rozuměli lidi. A to nemají čas. Co chceš teď dělat 4 hodiny? Nevím, trumfnám Brunslu, asi. Trumfnám Brunslíka. Co forma s tím Brunslou? Nevím, oženem se jako prase, ne? A? No, vydá, konečně dobrý plán. V 11:30 začít, je docela nice. No, asi jo. Ty vole, ale fakt jako ty modí, jak opravdu ho opečovávají. Co chceš teď dělat 4 hodiny? Powerbanka funguje, máš vůbec prachy? To je prostě, Jirko, prachy máš, trenýrky zbalený a koupil jsi ten lístek zpátky a jede ti to v 11:30, nezapomeň na to. Máš to 20 minut na nádraží, už jsi vyšel? Nechceš zkusit alkohol tester? Jo, můžeš. A je, nový NPC. Nazdar, vole. Nazdar. Ne. Máš asi vzal posilu a teď ty vole začne ten pravej lore. Neviděl jsem někde moji šálu. Někdo mě pojebal šálu. No, hrál jsem s tebou. To jsem ji měl. No, to jsi měl tam, ty jsi dával tam na bok, vole. Ale pak naposledy, vole. No, ne, že tam na boku. GG, šála ztracená. Na Děčín. Na Děčín. Na Děčín, jo? Na Děčín. A minule tady? Byla to 100 leta. Minule tady Štěpánovi, vole, vzali tady. To je jako extern, to je jako ty lidi maturé. Vidíš, to nevrátíš. Šálou si jako koupíš. Na Jižní Moravě. Žiju v Čerpí. Ale kurva, proč to ty lidi dělají? Do píči. Minus šála. Rok a půl. A co na Moravě? No, že jdu tam z Čelky. Jo, to si kolik si. A v jaké části, jestli si můžu říct? No, tak jakoby jaký části? No, tak Jižní Morava, to je, když to jsme Václav, Hodonín, nebo takhle, od Brna je to na jich. Ano, tak od Brna je to na jich, je Jižní Morava. Tak to ještě dál, než co mám rodinu. Já mám jenom jednu část, to je jenom jedna část rodiny. Ale to už je Zlínské kraje. Ale jako ty Moraváci jsou strašné. Oni by ti položili život. Já znám rodinu, zažil jsem tam výsluby, neskutečně. Boj, jsi ještě nebyla žádná hokejová konverzace. Jo, přesně. Paní Budějovic, no. Já to začínáme, všichni první. No počkej. Co tady chceš? No počkej. Mám rád Děčína, ale rodili Budičák. No já taky. To je logika. To se naště chubit. Počkej, chubit. Ale já jsem s váma. To je vzácná situace. GG. To je velký problém. To je velký problém. Už všechny spadly. To je něco špatný. No nic, je čas nabrat další quest a doufat, že cíčko bude odměna. Jo, tak jsem velice agresivní. Nemám cigarety, jsem velice agresivní borci. Velice agresivní. A paní pičo. Za každý loro hokej si řekni pivo nebo odejdi. Jsem velice, ale jakoby brusla to jde stranou, ale... Mně se líbí, jak jakmile má jakékoliv překážku v životě, tak zmíní Brunslo, i když tam vůbec není způsob, jak ho tam naroubovat. Došli mi cíga, Brunsla zasranej. Ty vole, dopil jsem pivo, určitě mu ho ulokl aj Brunsla, píčus. Já jsem, prosím tě, zůstal. A vezmu si ještě jednu, jestli můžu. Ne. Viděl jsem jednu cigaretu. V herbě. To je rozdíl. O, tak jo, máš pravdu. Jenom abych to řekl, můžu? On má krásný hlas. Tady mě teďka okradli opět. O, co tě okradli? O, šálu Dynama. Aha, o Pardubice, aha. Ano, o pardubickou šálu. Če, ty vole, on má nějaký vykřičený hlas. Asi mu dovezli bedny, co neměli bás. Podle mě řval na zmrdy v beku 3 hodiny. Peťo! Peťo! Šala na zemi. Jakou směl přesněvu? To vím, ale co to reálně takhle jsem se s těma hlasivkama cítil, poslední 2 kola toho dnešního Fortnite turné. Jdeme hlídat šálu ve zóně, protože já tady mám v kapse panák. Nemáš šálu? Nemám a muž má tam droždí, takže takhle jo. Máš cigaretu navíc? No bože, nemám, já jsem vyžebral taky. Kolik nás sleduje lidí? 800. Ahoj, já jsem David, já jsem z Pardubic. Devi? A my hledáme cigarety. Sparta? A dýcháme. Baník bičo, FCB! A dýcháme. A dýchneš do toho stativu, kolik máš problém? Ale ty máš alkoholtester. Jo, ale oni by to chtěli vidět ze strany. Dobře, ano, tak si můžu dejknout. Jo, ale jo, tak já ti řeknu. Vy mu vypli maty. A samozřejmě. A ze strany, no tak. Ano, ano. Kolik sklání máš, tak dejchej. Počkej, to je alkoholtester, jo? No. A to je docela výhla. Dobrý? Jo, máš 0,9. Tak to je dobrý. Kolik? Dej to znova a nech to 10 cm. Ok. Ano? To je celá pohoda, Jirkos má tak 2, ne? Tak to si sprdele taky zkusím. Jo, máš. Kdy můžu? Až to zapípám. Neměl bych ani do toho kouřit, v podstatě. No jasně. Dobře, nepotáhnu si cigarety, protože pak to ovlivňuje celý alkohol tester. Víte? Já už jsem přišel 2krát o papíry. Já už to... Buďte slušný. Ano, neberte se mě příklad. To se asi nemůže stát, ale díky za varování. Bliká to, teď. Já to neberu. Tak, to se nechám pro sebe. Jestli to bude míň nebo víc. Jsem říkal, jestli to nechám pro sebe, ne? Určitě. Ajajajajaj. No, je to určitě víc jak jeden. Ještě lepší. Je to určitě víc jak jeden. To je pičovina, kámo. Dámy a pánové, sami vidíte. Má 0,0, to je divný. Nevidím ani píču. Jsem se tím nadechal 0,9. No, to je divný, fakt že jo, to je divný. Předtím jsem nadechal 0,9, což je divný. No, když seš má, seš oplý. 0,0, tak to bude v Číny. Tak, a kolik teď nadecháš ty? To chci vidět. No, tak kláně. Smrdraci! Smrt pardubáků mě pojevali šálu, vole. A si na to někdo vydělá do píči. No. Ale ne, kurva, na mě. Dámy a pánové, Co? Teď dýchej. Co tam kurva dělá? Bro má 0,9 a je úplně v píči. A? No, podle alkohol testru má 4 promile. 4 promile po asi 6 pile? No, podle alkohol testru máš. Jo, jako 6 promile určitě. No, a to tady a to furt stojí na nohu a mám 6 promile, ty vole. Ne, jo, Mášo. A je Tesla, jde Tesla, jde Tesla z Pardubic. Ej, ej. Máš 4 promile. Jo, Pardubáci. Záleží, to jsme by. Záleží, co přišli jsme si pro vítězství. Wow. No víš, to už máš víc, jo. A jedem. Ale jednoho dne se tenhle ten frajer najde, já jenom doufám, že ho nenajdu za volantem, ale... Jirkos, OK. Ať už neře. A co ten bude, co tam už udá povalit? To je voják. Ústí pod labem, ústí pod labem. Ty pičo. Bechov. Jebej, vole. Já jdu. Jde se tu. Jirko, foukej. A který Jirko? Jste jej, bráte. Tady bude foukat. Fakir. Plukovník bude foukat. Taky Jirka, pičko. Další zmrdí. A budeš foukat, A asi fouknu. Ale to je mnoho čet, jakoby dáme NPC byli mnohem lepší. A můžu pozor. Hele. Ty čuráku, co si napsal, že děti... Děbilko! Počkej, počkej! Ale ty, co si napsal, že Děčínce je velký, vole? Ty kurvo, celou sezónu. Děčín! Ono enable. Celý 5 zápasů. Já vím, že tě... No já vím, že to je schválně. Protože oni v Ústí, oni jsou na to hrdí, protože oni x let hráli první. A Pardubice, ty píčo. Oni jsou na to hrdí, protože Ústí hrálo x let v první ligu. A my v Děčíně to plácáme. První rok. Bro omylem vybral nepřeskočitelný dialog zase. Na celý půl zápasů neporazili ani jednou. A proto ty kurvy Ústí tak brečí. Protože nás neporazili. A prečí i kvůli tomu, protože tráva šel do Děčína, jenže tráva je odchovaná Děčína, vy kurvy. Proto Rožák šel do Děčína. Ale Boris prostě mě... Ale to je slabý kůz. Lepší lidi? To neřeš. Asi jo? Slabý kůz. Hráš jako Honza Tuma a spol. To už byli kluci, co dřív hrávali v Děčíně. Ale cením tě. Kamo kluci, co dřív hrávali v Děčíně. Hej, on reálně mluví jak 50 letej a je mu 20. Věděli. Rádi se sem vrací. Takže roši, sorry, ale tak, jak jsme vás hodně porazili, všech 5 zápasů. Ale to není všechno. 5 zápasů. Drž hubu, Mášo! Já už čet, já reálně. Takže nejhorší je se dokopat. Vyčuráci chustí, vole. Nevím, jak máš ty, ale pro mě nejhorší. Ty máš trenéry. Já mám, no. A to je dobrý, víš co? Protože trenéři tě dokopou, ale sám, tam mentalita. Já vím, no. A ani ten skurvaný kebabář vás nezachrání, vole. Ale vypadáš úžasně. Děkuju. Fakt jako... Jako trenéři mě trénujou, víš? Já... Že jdi do něj, víš co? A co děláš třeba takhle? Jaký máš, kdyby trénink plán? Zbít ho, zmátit ho, dokud... Ne, mluvím jakože, co děláš na tréninku? Jedeš sparingy, jedeš jako stopovačky, běžíš, stopovačky. Co děláš všechno, co je tvůj trénink? Ano, stopovačky, všechno možný, stopovačky, sedlehy, všechno možný prostě, abych byl unavený. Aby byl fit prostě, abych byl fit. A spíš dostatečně? Ano. Regenerace je důležitá. Spím. Máš to šel prostě domů. Ale počkej moment. Kdy to máte? Ještě udělá comeback. To nemůžu říct. A měsíc zase můžeš? Jo, to taky. A... Už neběk, je tu! Nemůžeš vůbec. Sorry. Hele, nenudím tě, já se jenom tam. Já vím, ale bohužel... A bude to aspoň v tomhle roce, to můžeš říct? Jo, u UFC, ano, bude v tomhle roce. Takže 2024 tě uvidíme... bojovat. Ano. Ty vole, na to nejsem ready. Hele, chlapi. Nemůžu prodat tady 2 piva za hotový peníze? Potřebuju vouchery, ale potřebuju na benzínce našel celé pivo. Já tam beru kartu, to moje karta, ale bohužel, borci. Ale našel se kybrou. Tyrko si zapisuje, takže takhle to vydělá. To je už jako přes. Ty potřebuješ keše. Přesně. Hele, mám 50 korun. Mám cigarety. Mám 50 korun. What you buying? Já mám to samý. Jirkos prostě. Hele, já mám zase u sebe jenom 2000 a nemám drobotinu, sorry. Smolík, ty vole, sorry, nepomůžu. Já jsem Rocky Balboa, s nima jsem tady. Rocky Balboa? Jo, já bez vás jsem nic, ale s váma jsem něco. To bylo deep. A užíváš, že jsem večer? Ale zapalte mi to aspoň, zapaměj to. Počkej, já to klapnu. No, cigarety nemáme zapalovat. A to zapalíš o to. Týpek potřebuje cash na ústecký perník v Pardubicích. Wow. Nebo se máš a naštvit, jestli zmínil Ústí. Jo, už to jede. Tahej. Ještě, jo. Tak ještě si, počkej. Jsi mi vytáhl kotel. Trošku jsem si to stáhnul. Nevadí. Ed Agrelus, nechceš za nima jít. A ty jsi prvně v Pardubicích, no už tady po několikátý nebo kolik? Ty vole, jaká je šance, že kdybych teď jako vyjel, tak reálně se s tím dostanu na to náměstí, než jako tyhle Jirkos přejde, tak ještě jednu ulici. Fakt jo. Ale se připravuju. Připravuješ, fajn. Úlet je, že když jsi známý, tak si můžeš chovat jako totální píčus a nikomu to nevadí. To se můžeš chovat, i když jsi neznámý. Ten rozdíl je akorát, že když se chováš jako píču a jsi neznámý, to nikoho nezajímá. Speciálně, když jsi v okolí ožralých lidí ve 2 ráno. Když jsi známý, tak ti za to pravděpodobně ještě budou chválit a dost možná budou frajeři, ti budou podporovat a bránit, nebo i dokonce živit. Každý bude v Robloxu velice silný. Zkušeme záchod, čepte, no? Jistě. Ta Jirka jako ty vole už nějak přešlapává na místě, buď je mu zima, anebo ty vole nestih udělat to, co chtěl udělat na tom hotelu, no. Hail to the king, baby. Kež by mohli jít do toho podniku to tam pustit. I to je věc, to je... I to je práce. Připravuješ se na tady ty lidi, chápeš? Nejde mu náhodou vlak, no, před asi 15 minutama, no. Furt se připravuješ. Ber to jako přípravu. Na arénu, tohle. Ber to jako přípravu. Každý den je příprava na život. Těžký stream tady. Andrew Web, ber to jako přípravu, OK? Čet, co když bude ty vole Clash s Brunslou? Což bude Clash s Brunslou, vole? Hej, ale to by byl velký insolvencerský fight. Ano? No. Trošku ti spadla sedlo, stále jako. Jako přišel vyhlásit. Když jsem tady byl já, tak tam bylo 2500 stanovených. No, bylo, no, protože se dělo, se děje. Ty něco dělej. No, já se na hlavně postavím. Já jsem z Pardubic. Já se ukážu. Což každý asi mě zahodí do kmene, ale já jsem... Já jako to, o tohle nepřišel, jo? Pardubák. Podepsalej! Podepsalej! Dobrý večer, můžete mi přes napsát, kokotí. Jebat Hradec, ta. Mně se líbí, jak prostě půlku lidí na tom náměstí ožralejch automaticky spustíš jejich dialogovou možnost, když zmíníš nějaký město a k tomu urážku. Plzeň! Já si jako občas si prostě říkám, jak skvělej by byl můj život bez overthinkování, bez ty vole jakýkoliv, že fakt jako mě by stačilo ke štěstí tohle, že jedno město vyhrálo nad tímhle městem. Jak si fakt přál občas zažít, jaký by to bylo. Bejt takovýhle člověk. Že to musí být strašný požehnání. Ani republika celá. Dynamo, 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 Dynamo. Dej mu cíko. Nebo dávám si. Vydám, jestli Pardubice. Haha, piču, to je Slaplzeň. Jde to. Je to požehnání a prokletí zároveň, ale to si dotyčný neuvědomuje. No právě v tom je to kouzlo. To spočívá ten magický trik. Pardubice! Bez nějakou město! To napsala nějaká buchta, nevím. Fakt? Jak to ví? Nevím, že Pardubice je bez nějakou něco. No, bez nějakou něco. Jistě! Vysmáhni! Debile! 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 Jak to všechno ty vole chce zaspívat? Naše Tesla Pardubice! Nejlepší je v republice. Takovejhle fanklub nemá ani republika celá. Dynamo, Dynamo, Dynamo. Ale jako mně se líbí jedna věc, že on má úplně vyřvaný hlasivky a i tak ho to jako nezastaví, že on fakt ty vole. Druhý den on se probudí a bude mít takovejhle knedlík v krku. Takovejhle knedlík. Oni mě hrotí, protože... Ale ta prostě ta láska je silnější. Protože jsem... Hej, ty jsi šílý pro tebe, pro ten dres. Aha, aha. Ty vole, ono zase jí. Z Pardubic. Z Pardubic. A podepsaný dres, ty. Okej. Šašku to snímá. On odevřel inventář, ty vole, to je když pickpocketuješ v Kingdom Come. Já vím. Já nejsem zlej. Já vím, ale bych to nehrodil. Viktor Šín nic moc nevydal od té doby, co přišel tenhle cípek na scénu. Jako jo. Dále? Že si k té šále přijdu i pro ten dres, ty vole. Tenhle frajer je top. Jirko, dej mu rear naked, čo? Dej mu be rear naked, čo? Jak využil všechnu mozkovou kapacitu, aby to přečet? Nejsem zocka jako půlka lidí, co chodí ven. Děkujem, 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 děkujem. Jube, dej mu rear naked čoké. Já chci vidět všechny ty hejty na Pardubice a hlavně jen do mě. Lidi, kopněte se do mrtvýho, pojďte. On je mrtvej uvnitř. Máš ho? Máš ho? Je patranec! Jaj. Je tady samý kolega. A tam je podahoj, tam je zapojují. On je back. A doma. Smrrací, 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 smrrací. Chutná ho dneska ego? Nebo ego? Chtěl jsem psát motorešku vlastněvá. Pardubák a smrdrací, smrrací, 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 smrdrací. Tak tohle je stream takeover. Kurvený Manfield, vole. Sekačky, sekačky, sekačky. Jebat Bekov! Jebat Bekov! Jebat Bekov! Jebat Bekov! Jebat Bekov! Tohle je crazy, jak ten Jirkos je vzadu. Jak reálně je ten Jirkos prostě vzadu. A už si fakt jako říká, ty vole no. Jako mně přijde, ty vole, mně přijde, že jako tohle je trošku moc. No. Není úplně fresh, no. Tomu říkám demence. Aha, hezky pěkně, výborně. Oni se ukázal, víte, šašku prstivej. Taky se říká, že Jirkovi něco. Feťáci. No ne, čti to, vole, na tom se bavíš, vole. Já to vím. Vole, já si posteru. A mě mají ty komentáře. Kámo, ty vole, jak tam stojí vzadu, to je když borci, ty vole, dva, ti tam vaflej do holky a ty tam stojíš jenom v pozadí a přemýšlíš, ty vole. To mám něco říct, vole. Který mu udělali trest? Ne, to je trest. Jirko. Ještě jim dali krátký trest. Dneska to je jako... Oh my god, is that... Wow. Jedu ti pěkně říčka a zíček. Protože jsem z Pardubic! Pardubice! Jule, já jsem brejloun, jo. Tak jo, tak mám brejličky ty čuráku, ale vím to víc než ty, vole. Dneska jsme vyprodali. No to jo, bo, okej, rozhodně. My máme diváky, co máte vy? My máme se v finále, co máte vy? Ale takhle mě spnu. Já, co jsem dneska viděl z extraligu. Tak celá playoff. Ne. Stadiony, co byly domácí. Všichni vyprodali stadiony. Jenom prý Sparta, ty svoje dva domácí vyprodali. Všechny, ano. Všechny. I ten skorovaný Hradec, proč by prodal zápasy, ten skorovaný. Kolik má Hradec diváků? Kolik mají Pardubice? A kolik má Sparta, vole? Ale Sparta má, můžu, Sparta má 16 000 obsazenost, ano? Dobře, nějak to vyprodají. Pardubice mají jenom kapacitu, jenom 10 194. Bechov má 6 800. Jako, kde to jsme? Ne, ale musím, já jsem viděl, tak prý všichni vyprodali. Jen ta Sparta ty dva zápasy domácí vyprodala. Všichni, co byli domácí, tak 16 000 diváků, ale ze všech, co byli aktuálně. A bylo to jednou. Ne, díky tomu, že tam přijeli Pardubice. Počkej, já ti říkám. Všechny domácí na playoff teď byli úplně všichni vyprodaný. Jediných dva, kteří nebyli vyprodaný, tak prý byli na Spartu. A tam prý hodně lidí říká, že prý to je díky tomu, že to prý nejprodají díky tomu, že tam nepřijde tolik venkovních fanoušků. A hlavně prý Sparta chce dělat to. Stream je... Jsi chytrý, ještě si nám to moc neřekne, nevíš, že si se v Děčíně hraje hokej. Tím, že Sparta udělá násilnost ještě menší. Jestli udělají pro venkovní fanoušky jenom tribun. Prý se mi moc z toho neřekl, že jsem... Ty vole, jako Jirkos, ale připadá, že je fakt přijetej normálně, jako, že fakt jako prostě najelo to a teď jako... Nevím, jak se dostanu domů. Hotel nemám, prachy taky ne. Ty vole, jako je to docela na píču, no. Co si budem? Oni schodili stream. A to mě, hej ty, a jdem, bomby, bum, bum. Sorry, ale jestli většina tamhle z Ústeckého okresu, tak já se ani nedivím. Tam je to tak vymletý. A já bohužel... Ne, asi Jirka je v situaci, kdy si prostě čeká, že se máma přestane bavit s kámoškou v obchodě. Bohužel, žil 16 let vedle Ústeckého okresu, Děčínským okresem. A to je vedle... Gigi. Spadla ti ta... Nastavíš si jízala, prosím. Nazdar lidi! Jirko, vem nás a jdeme, kamo, když už i ten mod říká. Ty vole, Jirkos, prosím, kamo, cokoliv, jenom neklid, do píč, my jsme chtěli hroty, ale už ti do hajzlu. Jestli slyšíme ještě jednou slovo hokej, ty vole, tenhle víkend. Máš Jirku tady, ale máš Jirku i tady. Kolik nás vidí? Prostě prosím. Můžeme už jít. Tady jsou dva Jirkové. Baví vás tahleta show, co teďka předvádíme? Jo, to byla show. Aha, já myslím, že se bavíte o sportu. Což... Já to ochladím. Jo, Sneaky Snake zhodil Saba i tady. Nejvtipnější četeru Jirkose. Díky za Saba, bro. Kdyby tě neboleli nohy, tak jdeš kam. Z pekla sudy vále, ať to stává houba. Jsem tu správně v elektronické tužce, vypadá to tak. Položte mi, kurva si. máme zaspívat. Speka se válej, tak to děláme. Ale já jsem dneska přijel a bude jsem napsal, že... Deky vole, jo? Jo. Zas dobrý. Ty dneska spíš, ale že jakoby... Dobrou, čau. Ganana. Ty streamuješ, to je já. No počkej, ty jsi přijel teda z těch Jižní Moravy nebo Slovenské? Já, Jižní Morava, no. Tohle poslouchejte, jsou to Pardubice. Nejlepší město v republice. Jako jo, jako z toho centra, reálně z toho streamečku bych tam jako šel podívat, vypadá to jako dobrý místo. A musel bych vzít Radovan a bez něj bych tam nepřežil, ty vole. Takže si něco najde. Když by někdo chtěl, abych jim odpověděl na nějakou otázku, tak mi dejte palec nahoru. Protože je to spovolený. Je to spovolený. Palec hore. A pak vám odpovím. A budu postupně odpovídat. Nikam nechodil hlavou, nedusí pro dres, ta šála smrdí po ovnech. Prostě roděj. Ne! Oni smazali Snakese i Andrewa! Ne! Moderátoři debilové. Kamo, on nevyhodí tyhle ty dva frajery, ale zabanuje jediný dva vtipný lidi v celém chatu, ty pičo. Segi, v pořádku. Bože, tam svojí mámu nemě, vole. Jo, i ta část, co taky kolem tu rodinu, ten pokrv měříš, jakoby na sever, ty vole, Jirko spotřeboval tak 6 kroků dozadu, aby to vybral, to je docela dobrý. To je balans. Nebojte do toho kecat. Ne, tady říká, no běžej. Dobře, co je na sever? Ne, máš u Hodonína. Dobře, a to není na sever, to je na jih. Ale od Hodonína na Kroměříž máš na sever. Jo, tak. No, jasně, ale... Jak jo, víš, na to bereš? No, palec hore, lidi, ať vám povím nějakou otázku, já vám odpovím z radosti nějakou otázku. Sakra, je dobrý. Palec hore. Mě vzal to pivo, máš určitě, jdu, to tam. Dávajte palce. Musím si, že je na TikTok streamu, ne? A Pardubák a odpoví. Se vždycky hodí tu dialogovou možnost. Jo, to jo. No, to je fakt. No jo, co naděláš? Jo, na první svatbě jsme dokázali, že tři čekáčci přepili. A tak jako... O čem to mluví? To jsem si neměl tady kolegu. To je mimo moje téma. A že hoří. Vzal by si to vytvořit. Ty vole, no, s těma nevčami. Co to je těžký bez piva? Udělej tabulku a ti nakreslím. Dále jedem. Jirko, ty je asi jako to ono, to prostě bude na lavičce, no, chrupík. Jak je vysmátej, ne, Šašek. Teďka vede domů pěknou buchtu. Ty vole, jako 50nice, ty vole, pěkná, vole. Konečně, ty vole, rating něčeho jiného než hokeje. Dámy a pánové, nebudete to věřit, ale se sám loučím. Ne! Ne! Nedokážu vytvořit tam kus Děčína, bohužel. A se sám loučím. Jirka má taky rád 50ky. Budu do Pardubic spinkat. Mějte se krásně. Ty vole, nebej ti toho Jirku, že jdeš spát, vole. Nevysměj se mu do ksichtu. Ahoj, čau. Dynamo. Dynamo. Já myslím, že ho uslyšíme ještě z druhé strany toho náměstí, ale... Čau. Protože jde spát a šel do té hospody. Kam on řekl, jdu do svýho bytu, jdu spát a šel ty vole do hospody. Můžel najít šálu. Jak na ně udělal, jak na ně udělal, čau. Ty vole. Kámo, tohle je můj každý odchod z jakýkoliv party na základce a na střední. Čau kluci. Nikdo se ani neotočí, nepozdraví nic. Jdeš prostě domů sám. Tak prostě pak už si uděláš introvertský zvyk a sice, že z té party prostě zmizíš bez rozloučení. Prostě když se cítíš, tak zmizíš. A druhý den ti občas zavolá Radovana. Ty vole, v kolik jsi odešel? A ty někdy řekneš 10, někdy ve 2 ráno. Jenom prostě zmizíš. Začneš streamovat, přesně. Tak jsem to vyřešil. Ty vole, Jirkos, jako... Představ si. Chce se ti chcát, nemáš odvoz, nemáš hotel, žádný prachy. Jsi na náměstí, ve 2 ráno, je kosa. A stan loknul tě hokejovej Máša. To je jak v Kingdom Come, jak všechny NPC chodí spát do toho jednoho baráku. Ne asi. Prostě odemknul rychtu, ty vole, podle těch fasád. Jirka podle mě bude vidět všechny výsledky Děčína od sezony 06-07, kdy týpka vzal poprvé táta na hokej, než odešel pro mlíko. Ty píči, ty vole, ty tam vařej, ty v tom chatu. Mně se líbí, jak jako ta Jirková komunita, tak tam máš hromadu lidí, kteří jsou stejně stupidní, ty vole, jako ten Jirko samotný. Ale pak tam máš pár frajerů, který o víkendu přijdou ožralí, nebo najetý a řeknou si, ty vole, ještě nejdu spát, odevřu něco, kde to žije a jdou prostě dropovat atomovky do chatu. To jsou všichni taky ty klasický Adalberti, Borkurové, Andrewové, všichni tyhle ty humoristi. Jako, rád bych si zkusil něco většího, tak to 100%. Ale třeba můj životní sen, kam bych se fakt chtěl dostat, a jednou jsem začal podívat, tak je třeba příští let. Tenhle vrchol zájmu, ty vole. On právě udělal 10-sekundový zívnutí borcovi do ksichtu, zatímco on nepřestává mluvit. No, tak kokot. 50 000, no, je to tam, ty peníze, jako je to na velké peníze. No, je ospalý emot právě dropnul. Je to jako, hele, z celého světa, je to třeba tohle jediné místo, kdyby se fakt chtěl podívat. Ty vole, tohle je vždycky roztomilý, jak ty lidi ožralí ve 2 ráno. V Pardubicích sněj o tom, že jednou se třeba podívají do RIA. Taky ty vzdálený, prostě nepolapitelný sny. Může být i lepší místa, ale pro mě třeba tohleto Machu Picchu je pro mě nejlepší. Já bych se chtěl podívat. Já ti chápu, já taky. A víš proč? Protože já jsem to viděl taky. Na tom Tripaři na stopu, nebo tak nějak. Hovno, Jirko sledoval Tripaři. On tam nechce na Machu Picchu, aby se podíval na památky. On ty vole chce, abys tam sjel, abys tam sjel v lese. To chápu, to respektuju. Dále Jirka, jako podívej se, ten moves má. Jede, krásně, jede. A trošku mimo rytmus bych to rozbil, ať nepřijde červ. Moc peněz. Amerika, Jižní Amerika, moc peněz. No momentálně je moc peněz i odjet z těch Pardubic vlakem, takže... ale jako ten zážitek, ale zase jako na druhou stranu neříkej mi, že se neměl... Chudák Máša je ten týpek, co prostě neví, kdy party skončila, je čas jít. Aspoň jeden lehce dražší zážitek. Jo, ale nějaký tak... prostě přírodní ukaz, nebo něco, nebo... Ale... Ani ne přírodní ukaz, ale něco, co bych chtěl vidět, zažít. Jo. I kdyby, nevím, plácu, blbot, skurvený Las Vegas, skurvený kasíno. Já ti rozumím. Taky to někdo chce vidět. Někdo chce vidět Štědrý kafe, někdo chce vidět Las Vegas, ale každý chce vidět za život, jednou za život, něco. Já mám seba za život, že chci. Chtěl bych vidět to Machu Picchu, že jo. Jednou za život prostě chci něco vidět. Já mám sen, takovýhle rant začal Martin Luther King taky. Cíl, odhodlání a v neposlední řadě potom teda finance, protože bez financí se tam bohužel v dnešní době nikdo nikam, hlavně nikam nedostane. No a dřív to šlo bez financí, to je jenom ta dnešní skurvená doba. Fiala za to může. Já ho vyhlásím na příštím hokej nebo fotbalku. O, teď řekneš, že už je čas jít spát. To se ti ani nedivím, ale... Ty pičo, tak tam začaly fakt bomby teď. No to jo, já bych chtěl jít třeba postavil, víš, ale... Chápu to. Že bych si chtěl vidět Machu Picchu. Tohle je ten klasický, tohle je klasický pokec s felákem, kdy vyřešíte problém lidstva, ty vole, ne asi. Tam právě, kde mají takový tu sopku a tak a mají tam ty, a že to je právě hezký, víš, jakoby, že několik set let, jakoby to tam žije a nic, prostě, jakoby a... Jo, počítám se na Island, ne Island, ale právě tam... Můj bývalý spolubydlící DRS. Že je to tam... Domovníku kdo, Jirka nebo Máša? Krátera. Kolik set let, to tam neexistuje vlastně, to tam není. Kdybys nebyl ty, ani já, to neexistuje. Já neho vlastně domovníci se ústí, že jo? Proč by to existovalo? Kvůli ní, proč by to žilo? Aha. Jirka, jsem Krysám ze Sudet půjčil barák plus Novbimu a ty, kdyby mám Nick domovník. Jo, já už to pamatuju, ten dávnej Ústí Lor. Ani kvůli tady ty holce to neexistovalo. To je ale dobrý Nick Lor, jako ty vole, to je jako hodně dobrý Lor. Počkej. Holka právě obejmula Mášu. Mášo, jaký je to pocit, ty vole, že frajer, co prostě ví všechno o hokeji a waflí, ty vole, s Jirkosem na náměstí v Pardubicích. Tak prostě reálně, ty vole, tam ta holka ho jde obejmout. Mášo, já ti nevím, no. I přesto, že se nemáme rádi a jak jsme si tady nadávali na Pardubice Hradec nebo Děčí Ústí, nadávali jsme si tak jako... Já si myslím, že Máša už reálně neodpoví a že už prostě jenom nechá ten dopis, ty vole, na rozloučenou, to je konec. Nadávali jsme si, nadával jsem nebo vám, byli tady lidi, nadávali Pardubice, ano, ale, ano, nadáváme, je to prostě, je to ten životní styl. Dobrý. Děčín counter. Si pak odevři to PDF-ko, jako hair PDF, Emily Gold. Ale je to bohužel jenom blbej sport, bohužel jo. I když si chceme kurva rozbít tu držku, i když si tu držku kurva chceme rozbít, ale je to bohužel blbej sport. Ne asi. Pro někoho bohudí, pro někoho bohužel. Takže se cítím, takhle bychom s Mášou waflili Volík of Legends. A došli bychom k tadyhle z tomu finálnímu výsledku. Nerozbiju. Jsem úplně odjinout, sice faním Děčínu, nejsem mu tamto. Daj mi Unban! On je v Ústí, nerozbil mu. Vidím ho poprvé a proč bych ho toho rozbil? Proč? Nemám to zapotřebí. A ještě jsem tady kamarádovi, koupil pivo. Tak. Proč? Kamarádovi! Máš to, ty vole, on má streamera jako kamaráda! No, proč? Ale je to všechno o lidech, ty vole. Jsme lidi. Ale prosím. Jo. Nechci být, nebo mě oblížíš. Dáme si kolikrát po držce. Dáme. Ano. Ale pak ty lidi jsou druhý úplně v pořádku. Ale hele, Růžička, dej mi facku jako Růžička. Jedna z levý, jedna z pravý. Protože už se já tě dám zdravý. Čau. Ahoj. Kamo, jako Růžička, ty vole, hej. To fakt není možný. Tohle je prostě 50letý chlap chycený v těle 25letýho. V Pardubicích potká jednoho dne pustyčák, většinák. Ne, Tylere, neodcházej! No a teď to pomená to, podívej se. Vrchní. No. Ale počkej. To už jde. Ty máš zapyto? No. Takže můžu teda všechny odníst. Jo. Hail to the king, baby. No Saláru se chodí do Čechu. Sakra, už je taky koukám. Rychlá, už je ve vedlejším baru. To neřeš, to já vyřeším. No nemusíš, já tady se všem znám, my se sami. Já? Oj, Romane? No jo, už je u nějaký pirátský lodě. Já je beru, ale za aspoň velký prachy nějaké beru. Ještě, borci, oni to berou. To je jak pirátská loď. Neboj, berou. Nejsou ty ruce v teple kvůli tekutině v kalhotech. GG. Zase mu resetnul mozek, no. Někdo mu bude muset říct, že nemá hotel. Já jsem kmání, já jsem pán. Co ti jebe, ty vole máša prostě. Hele, reálně, kdyby tenhle frajer takhle tahal prostě z kapes monstry, tak to je reálně máša. Hele, to jsem nečekal, tak oblastné Jirkové, ne? Ano, jsme Benovci. Přesně, no. Tak naše. Na naše, ahoj a děkuju. Ahoj. Já už se zpívám, to je hodný člověk. Tak to musí podělat. Hovoří o mlku života, jako je třeba teď. On je zpátky ten týpek, co si vzpomněl, že tady je Jirkos. Hej, na zdraví, kámo. Si skládám obrázek. Kámo, a začíná novej loop. A je novej loop po hodině. No. A teď tady jen pes. Zdravím chat. Co tady děláš, kam ty jezdíš vlakem? Ne, no tak ne, tak klučina mi dohodil práci, tak tady jsem teď. Jsi v Pardubicích teď na práci? Ano, teď jsem na práci. Co děláš? Kolik tam máš? Pracovní pohovor, teď jsem tady. Pracovní pohovor tady? Teď jsem tady oficiálně. 30 se mise. Jsem na pracovní pohovor. Čau borci, čus, Jan Kacmer. Aby kouřil Filip Mora. Zdravím feťáky, feláky, dobrý ty vole. Ano. Gragis Jungle. Hinoby, sáš Gragis Jungle? Jo. Kecáš, kámo. Ale. Piko sem a Piko tam? Piko sem a Piko tam. Světová super mám, spíš mi říkají Piko mám, protože to Piko dám si pak už jen lítám, už zase svítá. Co ti jebe, jakou flow. To je moc rychlý na mě, kámo. Moc rychlý. Kupte mu pivo. Kupte mi pivo. Tyve, já mám o sebe tak štampadé. Čtyřikádí Tomáš, no. Kolik stálo pivo, tyhle, tady si tak 70, ne? No, nevím. Hej, noby, kámo, jedem do píči, fajlos, jedem na zámek. Jedeš sama na zámek, kámo? Ne, bohužel, tady, ty vole. Já bych vás rád obsloužil, ale já už jsem... To nežádáme, kámo, ani, ale jedeš na zámek, nebo ne? Do Chlotic. Já jako bych rád, ale já... Tam je největší kalba, ty vole, nové. Lepší kalba? Sidequest, sidequest! Tak čus, kámo, rád jsem tě viděl, kámo. Taky. Já to taky, ty jo. Já nečeká si. Užijte si to, jo. Ty taky, kámo. A hlavně. Hej, a hlavně, ať vyjde ten pracovní pohovor. No jistě, že. To je jasný, že. A hlavně. A klešku, kámo. No právě. To kleško, vole. No to já už jsem zvolený teď, že? Ale jenom pro boxu, jenom pro boxu. Všichni u Vojty sosají content, ale nic nepošlou. Jako jo, jako je pravda, ty vole. Jako měl bych Jirkovi poslat liter. Na jednu stranu se mi nechce podporovat jeho lifestyle, na druhou stranu jsem se tady nasmál víc než za celý tadyhle ten týden. Jako některý ty NPC byly absolutně hilarious, plus ty sračky tady včetl. Jako by měl bych mu poslat liter, upřímně. Jako měl bych mu, jako upřímně měl bych mu poslat liter. Ale jenom za tuhle tu část, rozhodně ne, za tu píčovinu, co tam blel ten dement s Hitlerem. Na hotelu, jo, jakmile se tam objevila frajerka z Ukrajiny, to jako ty vole, z toho bych blil. Počkej, já jsem v bodě. Ty píčo, kdyby jel na zámek, to by, jako, to by bylo extra. 700 stojí Tágo do Chlotic? Dobré, 700. Někdo napsal 700, že stojí Tágo do Chlotic, nevím tušení, kde to je, ale určitě to je dobrý místo. 700. Jirko, vynikající. Questy dneska. Chlámu se tu velmi. Díky. Tak to ale není liter. Čemu nemá podle mě zapnutý alerty, ale... Vůbec. Možná bych se to vystřel. Tam už lidi psali. Hej, člověk si říká, že alerty, no jo, alerty. Teď Tágo na zámek, teď ty vole říkali. No. Teď kurva říkali. Hele, a co takhle? Jo, vy jste... Že ho vezmou na ten zámek, vole. Aha, a co takhle alerty mimo? Já vás kryju, borci. Zámek chodě, sám jsem byl jednou a už nikdy víc. Reálně je to prostě ze zámku udělaný klub. Kamo, to zní dobře jak čurák, vole. Proč se tam jenom jednou? To zní dobře jak smrt. A snad to vyjde, kámo, pohovor. Tak čus. Čus. Uživej, kámo, uživej. A hlavně... To je docela Kingdom Come Quest. Kam ne, asi, vole, když máš NPC s Kingdom Come. Taky můžeš mít na zámku, ne? A tady máte kamarádky. Ty bych tady už zapomněl, víš co? Nikdy jsme to připomněli. A co? Hejko, můžu já s tebou... Tam hraju Smashing Pumpkins. Tam hraju Smashing Pumpkins, dobrý klub. We will never be apart. Aňo, pojď. Aňo, pojď. Aňo musí na fotku skočit. Donovolné. Ne, asi, vole, kamo, ej, to je fakt Kingdom Come. On začíná na richtě, kde chodí spát všechny NPCs a přesouvá se na zámek. Tohle je doslova Kingdom Come mapa. Tak se mi hezky na to. Já píšu Vávrovi, ať se vysere, ty vole, na tu Kutnou horu, ať to udělá v Pardubicích dvojku. Vynikající reakce Vojtas, uchytlávám se tady smělej do pici fis. Odsaď. Tomáši, počkej tady chvilku. Počkám tady. Já odvedu holku. To je jasný, že jo. Jsem ošralej a řídím. To je prostě klasická věta, kterou definitivně chceš slyšet. Speciálně v moment, kdy ty vole ti vyseká nějakýho tvýho kámoše. No, tak my se uvidíme. No, běžte, běžte odsaď. České republiky zmyšte. Říkám to dobře. Já jsem teď mutl ten stream. Teď jsem to mutl ten stream. Jak mutil do píči, ty vole? Zvadal do prdele obraz. No, Přátelé, je 3/4 na 3. Já jsem docela vyřvaný po dnešním Fortniteu. To byl z těch štěpíčovin. To jako, ty vole, dneska to byl dobrý extrémek. Ty vole, my jsme dneska šli jako fakt z extrému do extrému, co se týče kontentu, protože nejenom ty vole, že jsme jako dali Fortnite turnaj komentovaný, což x let zpátky by nikoho nenapadlo, že tady někdy jako bude. Ale ještě jsme se jako šli podívat na údajný zechsání na hotelu a skončili jsme tady trošku říct zajímavá sonda do jinačí Twitch komunity, opravdu ty vole. Uff. Tam jsou hroty, kdo vyhazujou. Raid novby, tak chat, můžete zůstat tady v chatu, a stejně tam všichni půjdete, co chcete. Já jepnu stream a můžete se ještě dívat, můžete tady lítat v chatu, můžete tady dělat bordel, klidně se tady bavte, jako kdybyste sledovali jeho stream, to jako hej, feel free. Ale hostovačku si nemyslím, že budu dělat. Co má říkat ten týpek před barem, ten je vyřvanej. No to jako jo, ale jo, to očividně jako vůbec ty vole nějak nezastavuje v tom, aby dál řval. Plácání je pro ženský, chlapi se lechtají jazykem na mandlích. Jo, to bylo v tohle je Sparta. Taky tam bylo stačí jedna noc. A máš to následky na celý život.